Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak vážení posluchači, já vás opět, takhle se musím vzít mikrofon, vítám dnes v mém posledním pořadu tohoto týdne, teda někteří z vás určitě už zajásali posledním pořadu, ne, některým by to třeba zase přišlo líto, že bych už neměl žádný pořady, snad ano, nechystám se skončit. Takže moc vás vítám u dnešní interakce v akci, pořad, který už tu máme mnoho let, prakticky od začátku vysílání nebo půl roku po začátku vysílání na Svobodném vysílači jsem s tím začal a od té doby to tady je každý týden. Začínalo to tak, že jsem prakticky zval lidi, nebo zval, říkal jsem, aby volali, lidi volali, na to konto jsme reagovali. No, vůbec by to nebylo marný, to tu tradici zase navrátit, ale ono to často vycházelo tak, že se půl toho pořadu hráli písničky, než třeba někdo zavolal, pak jsme chvilku povídali a zase se hráli písničky. No, nevím, myslím si, že tento čas se nechá využít mnohem účelněji, i když dnes, kdy je venku tady asi 36 stupňů nebo 37 stupňů, tady ve studiu skutečně mám 30 stupňů, takže no, mám tu okna na jih, tak to sem pěkně pere, no, nemám dneska moc chuť se pouštět do nějakých vášnivých debat, protože člověk je z toho fakt unavený. Navíc většina z vás patrně je spíše u vody, ani se nedivím, taky jsem včera byl trochu u vody a vydržel jsem si tam povídat s nějakýma lidma v té vodě skoro hodinu, možná, že i víc než hodinu, nevím. A trošku se mi to podepsalo, že mám trošku pálení v krku, tak snad to nebude nic hrozného. Protože zítra zase jedu na další akci modlářskou. Kdybyste chtěli se někdo přijet zkouknout a byli jste tam někde od Karlových Var, tak se jedeme kouknout na akci, která bude na letišti v horách Hory u Karlových Var celý víkend. Přijďte se kouknout s dětmi, bude to soutěž maket, což jsou opravdu nádherná letadla, velké, které jsou propracované do těch nejmenších detailů a proto velmi a velmi pěkné. Určitě by se vám to líbilo. Takže když někdo bude chtít, především v sobotu ta soutěž bude, to znamená pozítří 27. Hory u Karlových Varů. Je to směrem z Karlových Varů jako na Cheb po pravé straně asi 4-5 kilometrů. Takže tam to najdete. No, tak to už jsem se dostal jinam, než jsem vlastně chtěl. Dnešní pořad, jak dobře víte, je především s vámi, takže nebojte se volat 608 12 14 19 telefon. No a nebo tady mám pár takových zajímavých věcí. Velmi rád bych navázal možná na včerejší pořad, a to velice často dělám, zjišťuji, že navazuji na pořad ze středy, kdy se probírá nějaké téma a já bych tomu vždycky ještě něco chtěl dodat, možná, že i vy nějaké takové ty ohlasy, ale v tom pořadu je to kolikrát nevhodné vzhledem k tomu, že by se měli nechat teda mluvit ty hosti. Ano, takže to, co k tomu mám jiného nebo něco, co bych chtěl, jak říkám, dodat, nebo vy, no, tak na to máme čas dnes. Prakticky můžeme reagovat na celý týden, který proběhl na Svobodném vysílači a co se tu udělo nového. A nebo můžete taktéž reagovat na události, které se dějí v současné době.
je toho docela dost, především v té politice, která už mi leze čím dál tím víc na nervy, protože vidím opravdu její nesmyslnost, jak je schopná lidi zatáhnout do toho dění, přitom ty lidé z toho absolutně nic nemají, jenom je to vycucává, jenom je to jaksi vyšťavuje, jak se říká, ano. Takže nevím. Jsou tady takové názory, že když se nezajímáme o politiku, takže se začne politika zajímat o nás. No, já bych to možná trochu otočil a řekl bych, že politika se o nás zajímá, aby mohla vůbec existovat. Protože představte si, že bychom tak trochu ignorovali tu politiku a především ty politiky, i když oni mají mocné nástroje, jak nás tomu donutit, ale ne úplně tak všechny, jak si jenom myslíte. A v tu chvilku by asi ta politika přestala být tak jako, jak bych to řekl, tak důležitá v uvozovka. Ona samozřejmě vůbec důležitá není, protože důležitá je tehdy, pokud jí tu důležitost my dáme. Čili pokud je schopna nás do ní vtáhnout. Ale teď si zase vezmeme současnou situaci, kdy v televizi není o ničem jiným, než o tom, jak se dohadujou o tom ministru kultury, o tom Šmardovi a já nevím, Staňkovi a koho a jak to tam je, a jak prezident a jak Babiš a jak všichni se okolo toho motají, ale ve skutečnosti, vážení dámy a pánové, o co vlastně jde? Zkuste se nad tím zamyslet, o co vlastně jde. Jde o jejich posty, o jejich moc, o jejich peníze. Vy z toho nebudete mít vůbec nic. Ať se o to budete zajímat, nebo ne. Stejně si to vždy udělají podle sebe. A podle sebe si to mohou dělat tehdy, když vás přesvědčí o tom, že se o tu politiku máte zajímat a že se do toho máte nechat vtáhnout. A vrcholem toho vtáhnutí jsou samozřejmě ty volby. Na ty oni se vždycky odkazujou, že jste je zvolili, že jste jim dali ten mandát, takže oni teď si mohou dělat, co uznají prakticky za vhodný. Dle teda zákona, dle ústavy. A tady se něco venku. Co to je? Aha, mám tu otevřený všechny okna, tak jsou tu samozřejmě velké ruchy. Takže dle ústavy by to mělo být taksi ukočírované, ale zase, ústava je zase jenom ústava a zase jenom udělaná tak, aby se nechala jakkoliv ohnout. A to už ať v tom pozitivním nebo negativním výsledku. Většinou to je samozřejmě do toho negativního výsledku a tak dále, a tak dále. Kdyby měla být skutečná ústava a skutečná demokracie, tak by ta ústava musela vypadat úplně, ale úplně jinak. A tady zase musím podotknout a připomenout právě tu občanskou ústavu, kterou tady vymýšleli hodně, hodně dlouho lidé, jako je Honza Piroutek, Jan Paroutek a Rudolf Dvořák, který tomu dali hodně a opravdu hodně času. A pokud si chcete přečíst, tak www.kouleso.cz, je to občanská ústava a já si myslím, že ta, kdyby vyšla v platnost minimálně z 90%, co tam je, ale zase, pokud se z toho něco vytrhne, tak to může úplně přestat fungovat, ano. Tam je třeba, aby to bylo všechno úplně svázané těma zpětnými vazbama, aby všechno se vším souviselo, aby to fungovalo samo od sebe.
aby do toho víceméně nemuseli zasahovat lidské výmysly. Protože toto, něco takového, jako je to občanská ústava, sice je vymyšleno lidmi samozřejmě, ale je to vymyšleno techniky nebo technikem, který do toho zapracoval veškeré zpětné vazby, záporné, stabilizační zpětné vazby. V okamžiku, kdyby se to spustilo, tak tyto stabilizační záporné zpětné vazby, podle všeho to vypadá, že by to byly schopny ustabilizovat tak, že by do toho nemusely být opravdu žádné velké zásahy a že by vše mělo fungovat tak, jak by to bylo nejlépe pro občany, nikoliv pro politické strany, jak je tomu dnes. A nemůžete, už jenom totální slepý člověk nevidí, že dnes je to fakt boj politických stran. Někdo namítne, a kdy to tak je správně, že ty politické strany za nás bojují. Ne, vážení, oni nebojují za vás, který jste jim dali své hlasy. Oni bojují za sebe, za své prebendy, za své peníze, za svou moc. Ano, za své teplé místečka. Nikoliv za vás. Nezapomeňte na to, to je velmi důležité toto si uvědomit. Nikoliv za vás. Za vás bojujou akorát, když ti, abyste jim dali ty hlasy. Od té doby, co jim je dáte a co se tam dostanou, od té doby je absolutně nezajímáte. To, když někdy řeknou, že něco pro vás udělali, tak jenom proto, aby to prodali, abyste jim ten hlas příště dali zas. Mnohem lépe by se to udělalo bez nich. To, co by bylo pro vás lepší, určitě lepší. Ano, s nimi, s politickými stranami to většinou nejde. Jsou to samé problémy. Jak vidíte, v současné době to vrcholí ty problémy. A to tu máme okurkovou sezónu. A vidíte, co se tam děje za neskutečné čachry machry. Nevím, co k tomu více říci, protože Česká televize nemá jiné téma než toto a to jejich podání zase je takové, že si tam pozývají neustále své komentátory, své lidi, kteří jim tam říkají prakticky to, co oni chtějí. Takže Česká televize u vás vytváří váš názor, který ovšem není váš, ale je to názor, který si máte myslet. Vy tak máte uvažovat. Ano, v tu chvilku samozřejmě je to v pořádku a v tu chvíli jdete opět k volbám, opět je budete volit. Já to vidím první telefon, tak já ho zkusím vzít. Hezký večer, jste ve vysílání rovnou. Haló. Dobrý den, pane Hláska. Dobrý den. Tady posluchačka Eva od Píšku z Jižních Čech. No dobrý a jak den. Byste řekl, co z toho mají? Mají z toho to, že lidi se nenávidí. Přesně jak řekl včera pan Chytra. Ano. Úplně s ním souhlasím. A ono je to tak, že oni tyhle ty kauzy vytváří proto, aby lidi spolu se rozhádali, aby se nenáviděli. Ale to lze pouze tehdy, když jim na tu jejich hru přistoupíte. Právě proto já jsem hned na začátku říkal, abychom na tu jejich hru vůbec nepřistupovali, abychom je ignorovali. V tu chvilku by se ani lidi nehádali. Dobře. Já na ní nepřistupuju, ale bohužel mnoho lidí na ní přistoupí. Podívejte se na ty diskuze a ani se nemusím dívat na ty diskuze, co ty... jako proti sobě mají a jak si nadávají v těch diskuzích. No právě, no. Mně stačí, že moje kamarádka, se kterou kamarádím přes 10 let, já pracuji v sociálních službách s starými lidmi, mm-hmm. Ona pracuje s postiženými dětmi. Mm-hmm. Úžasný člověk. Ale bohužel, tady mě to úplně skočila. Ona je teda zastánkyní toho liberálního, jako ty homosexuálové, ta adopce dětí a to. A já jsem před ní jenom vyslovila svůj názor,
že tedy já proti jejímu názoru nic nemám, ale dítě z mojí rodiny ne. Ne, jsem proti tomu, společnost na to není připravená, nikdy na to nebude připravená. A na co konkrétně? Nenávistný reakce. No, to je právě... Ty nenávistný pohledy, reakce. A je to moje kamarádka, já jsem z toho nešťastná. No, vidíte to. A jsme u toho, jak lidé, kteří mají takovéto názory, kteří si je nechali vnutit, tak jak reagují? Oni totiž... To jsou takové nepřirozené názory, že to v nich samých musí vyvolávat prostě protichůdné reakce, které potom se takto ventilují navenek. Rozumíte tomu? Pak jsou ty lidi zlí, steklí. Já tomu rozumím, protože ona nemá argumenty. No jistě, tak ona má jenom tu zlost. Ona nemá žádný argumenty, jenom tu nenávist vůči tomu, že já jsem se vyslovila jinak. Přitom já ji mám pořád ráda, já proti nic nemám, ale ona nemá jediný argument. Já jsem prostě jenom řekla, že mi to přijde, no mě spíš jako přišlo hodně nepřirozený, já nevím, ale jestli jste to viděl, jmenuje se to Dva tátové, jsou hodně na YouTube, jak si tady nechali oplodnit, vajíčka našli si dvě ženský, oni jsou homosexuálové. Našli si dvě dámy nějaký, kterým darovali svoje vajíčka, oni darovali svůj genetický materiál, tak to ve zkoumavce oplodnili, odvezli to do Ameriky, tam si pronajali dělohu další dámy, ta jim odnosila ty děti a mně to přišlo nepřirozený. Rozumíte? Nepřirozený. No, to je samozřejmě naprosto nepřirozený, že jo? Já se tomu musím smát. No, pronajali si dělohu, no. Tak kde jsme? No. Opravdu tohle to... To je šílený. A pak si je přivezli zpátky sem do Čech a tady s nima žijou a teď vidíte jako na YouTube, jak mají jako naše první dovolená s holčičkama na Tenerife, naše pergola, po dvou letech setkání s našimi matkami, jo. No to je strašný, mně to přijde nepřirozený, mně se to nelíbí. Je to ale můj názor, já nikomu neberu ten opačný názor, nikomu se to třeba líbí, já mu ho neberu, ale můj názor je, že ne. Prostě moje dítě z naší rodiny ne. A hotovo. A ty nenávistní reakce, a oni mi neumí říct, proč je tohle dobrý, proč by se to mělo prosazovat, žádný argument nemají. Ale... Jedinej ten, ano. Že to dítě, když bude žít u těch homosexuálních, těch gejů nebo lezeb, ano. Takže když tam bude mít šťastný dětství, takže to bude lepší, než když je v rozvrácený rodině, kde je alkoholik a tak dále a tak dále. Ale já na to zase říkám, pane Bože, a to vyřeší ty rozvrácený rodiny? To přece tu rozvrácenou rodinu nebo tyhle ty problémy, které jsou, přece nemůže vyřešit tohle, že to budeme teda dávat těm homosexuálním párům, tak asi se musí najít jiný řešení, aby ty rodiny nebyly takhle rozvrácené. Asi to nějaký důvody má, že jo? No, tak je třeba je najít, označit a vyřešit. A to, že to budeme rozdávat homosexuálům, tím přece neřešíme žádný problém. Aspoň z mýho hlediska teda ne. Určitě ne, určitě se nevyřeší žádný problém. Víte, ona je otázka, jak takový dítě, který bude z takovéto rodiny, jak se vůbec bude chovat, jak přijme tu společnost. Ano, jaký hodnoty bude mít v té společnosti. A jaká společnost přijme jeho? Já no, si jenom ve škole už... neumím představit, rozumíte? Protože my jsme se to o tom bavili se Zetěm. A on mi říkal, no to je strašný, vidíte, já si pamatuju, když jsme měli ve třídě jednu zrzavou holku, jak jsme se jí posmívali. Ano. On mi říkal, dneska bych to neudělal, jo, je dospělý samozřejmě. Ale tenkrát jako dítě jsem to viděl jinak. A já jsem osobně byla ve škole taky šikanovaná. A nebyla to pro mě žádná průprava pro život. Naopak, co já jsem se natrápila, co jsem se naplakala doma. To, jo, pro mě, to bylo neštěstí pro mě. Já jsem taky byla šikanovaná ve škole. Mm-hmm. Jako z jiných důvodů, než by byla zrzavá, ale taky jsem byla šikanovaná z určitých důvodů. A i když mi to moje maminka vysvětla, já jsem byla vždycky hubená, nedospělá, nevyspělá, kluci se mi smáli, protože ostatní holky vypadaly jinak. No, a tak já jsem tam doma brečela. A jste to dohnala potom, ne? Určitě se to příroda to dohnala, nebo ne? Ale jo, to no, tak vidíte. A to je přirozený. Trvalo to prostě díl, rozumíte, je to přirozený. Ano. A maminka, protože tam jsem samozřejmě na koho jsem se zlobila, než na matku, kteráž to mě porodila.
A ona mi vždycky říkala, nic si z toho nedělej, protože až ty, co dneska vypadají takhle vyspělé, tak budou vypadat ve 40 starší a ty budeš vypadat mladší. No a stalo se pravdu. Tak? No vidíte to. Stalo se tak, měla pravdu. No, ale vysvětlujte to 14-letý holce, který se ve škole posmívají. Jasně, to asi bude. A proto říkám, že a byla to pitomost a proto se mi smáli. Tak si teď představte, co v té škole, jak budou prostě reagovat na tyhle děti, no taky se jim budou posmívat. No, v každém případě se jim budou velmi posmívat. Nicméně řešení není v tom, že by ty děti byly, já nevím, z plnohodnotných rodin, z celých rodin a tak dál, tak by se zase našla nějaká ta zrzavá, že jo, který by se posmívali a tak dál. Řešení je patrně v tom, aby ta výchova probíhala ne v takové té, v rámci takové té dravčí ideologie, jo, kdy když budeš silnější a když budeš se víc učit, tak budeš mít víc a podobně, ale v rámci jakési spolupráce a vzájemné pomoci. A to je to, k čemu já tady stále nabádám. Ano, v okamžiku, když budeme ignorovat tyto projevy této společnosti, takové ty dravčí, jak tomu říkáme, ano, a budeme se chovat prostě, já nevím, ze srdce budeme tu energii ze srdce vysílat, budeme prostě spolupracovat, budeme na ně kašlat, ať si dělají, co chtí. Rozumíte tomu? To je ta ignorace tohoto systému. Já tomu rozumím. Vždyť já dělám v sociálních službách a dělám v terénu. Nejdřív jsem dělala v domově důchodců a teď dělám v terénu. Já to vím, co myslíte. Mm-hmm. A je to strašně důležitý. A jak se říká, jako to štěstí, co je štěstí? No štěstí poznáte, když vy někoho uděláte šťastný. A udělá vám to dobře. A udělá vám to dobře. Ano, pak i vy jste šťastný. Ano, pak jste šťastný. A ne podřídit všechno tomu bravýmu a teď budu šťastný, ano. Že budu tohle a tamhle. Ne, to šťastný nebudete nikdy. Ano. Štěstí opravdu to, když něco uděláte. A ono, to je dobrý jak pro vás, tak i pro ostatní. V tu chvíli to opravdu tak je to správný. Ano, v tu chvilku pociťujete to štěstí. Ale současná společnost to právě má jako slabost. Když něco uděláte, jo, to je slabost. Někomu ustoupíte v rámci toho, že on je dravější, jo, a nebo ustoupíte. Protože si řeknete, no to nemá cenu se s ním hádat, nemá cenu s ním bojovat. Oni to berou jako slabost. A čím víc na západ, tím víc se to takto bere. To je na tom to, no, to je na tom to špatné. Ale jenom to, že jim ustoupíte. Já třeba dělám těch sociálních služb, a když jsem dělala v tom pobytovým, nebo teď dělám teda v terénu, tak faktem je, že já jsem nikdy jako nebyla taková zanetečná, jo, k těm lidem. Ten člověk něco potřeboval a neměl na to, protože opravdu ty důchody jsou mizerní. Tak ano. Já jsem mu to koupila ze svýho. Teda ano. Maličkosti. Jo, ano. Tak já jsem to koupila. A můžu vám říct, že i okolí na mě kouká jako na blbce. No, tady se vystavujete nebezpečí, což vy asi neberete, protože to berete normálně, ale že příště to už bude ten člověk vyžadovat automaticky. A když to neuděláte znova, no tak na vás bude koukat jako, že jste ho podvedla, že jste mu nedala to, co předtím. Já vím, co myslíte, ale no. to spíš bych se bála lidí jako úplně jiných. Těhle se nebojím, protože ty lidi jsou hrozně vděční. Víte, oni jsou opuštění většinou, jo, i rodina je zanedbává. A oni jsou vděční a to jsou prostě maličkosti, které já pro ně udělám, ale ono jim to udělá hroznou radost, to si neumíte představit prostě, jak ty lidi to potřebujou, nejenom tohle, to, že jim třeba koupím, já nevím, tak řeknu ubrousek, jo, nebo něco, když vidím, blbost, že to potřebuje. Blbost, jo. Mm-hmm. Ale jako jim to udělá radost, jak oni jsou vděční, prostě když vy jim dáte najevo, že jsou ještě potřební, že nejsou žádný odpad, jak se dneska o starých lidech mluví, sebrat jim volební právo, sebrat jim řidičáky a takový. A ty, co už vůbec nemůžou, co jsou doma, jo, no tak ty vůbec už pro tu společnost neexistujou. A to byste viděl, jak ty lidi ale nás potřebujou, jak jsou prostě vděční za to. No to se nedá ani jako slovy vysvětlit, jako já osobně teda takhle k ním přistupuju a myslím si, že je to pro mě takový, jak bych to řekla, no, že mám ten pocit, že jsem na tom světě opravdu nebyla zbytečně.
Určitě. A to je to štěstí jakési, ano, protože vás to těší a těší to i ty druhé, když takhle se chováte. Takže jen tak dál. Pokud máte nějakou kamarádku, která najednou se začne chovat jinak, tak to svědčí především o jedné věci. Často se mi právě lidé ptají, jak poznám, že jsem duchovně povýšila. Já nevím, jestli to už ode mě slyšela, ale ukazuje se to jako naprosto správná věc. No, poznáte to podle toho, že ztrácíte své kamarády a nacházíte nové. A u vás se to patrně projevuje úplně v největším měřítku v současné době. Prostě i ten nejlepší kamarád, když zůstane někde stát, nebo naopak se ještě propadne hlouběji do toho Matrixu, no tak prostě si přestanete rozumět. Ztratíte své nejlepší kamarády, který jste celý život s nima byl. Ale to vůbec není špatné, to je indikátor toho, že patrně, pokud on, ten druhý, nepropad hluboko, a to se většinou nestává, tak vy jste ve svém duchovním životě postoupila na další poznání. Nemůže to dopadnout jinak, milá paní. Opravdu, Jana jste říkala, jo, je to tak? Nebo Eva. Ano, Eva. Paní Evo. Nemůže to dopadnout jinak, prostě nic si z toho nedělejte. Berte to tak, no hold, se najdou jiní kamarádi, jiní známí lidi. Mimochodem, Svobodný vysílač je to o toho, aby se takovýto lidé hledali, nacházeli, scházeli se. Mimochodem, znáte nebo víte o tom webu www.potkalise.webnode.cz? Ne, to nevím. Tak já vidíte. Jsem tak zatná v počítači. Stačí napsat, www.potkalise dohromady. Potkalise je tam ještě .webnode.cz. Potkalise. A tam jsou takové schůzky nebo setkání lidí, kteří prostě se chtí sejít, protože už uvažují trošičku jinak. Jo, a je to po celé republice, dokonce i po světě, celém světě. Vždycky je to od toho mraky, kam byste se mohla třeba někdy zajít se kouknout, sejít se s těma lidma. Třeba jich tam bude 5, 6, 3, to je jedno. Ale poznáte nový lidi a uvidíte, že vám s nimi bude dobře. Tak to já teda se podívám. To já musím se podívat. Jinak ten včerejší pořad byl úplně úžasný, teda s panem Černovským a s panem Kytrou, úplně úžasný. Byla jsem teda moc ráda, že jsem včera na to si udělala čas a bylo to krásný, opravdu. To. A možná, moc se mi to líbilo. Možná vás bude zajímat, že tady se našel i jeden posluchač, jinak všichni to celkem chválili, který napsal, že měl tento pořad rád, ale že po včerejším pořadu, kdy tam byl ten uřvaný Černohorský, takže jsem to totálně podělal a že už se na to někdy dívat nebude. Tak, vidíte to, že... No, pan Černohorský je trochu hlučnější, to je pravda, to je pravda, ale prostě to je jeho způsob vyjadřování, já už jsem si na něj zvykla, on je takovej prostě, pan Chytra je zase takovej jako klidnější, mírnější, ale to je prostě ta odlišnost těch lidí samozřejmě, ale já si myslím, že pan Černohorský má výborný názory, já s ním plně souhlasím a to, že ho, já jsem na něj taky slyšela různé věci, ale to prostě to já taky, já si dělám sama svoje názory, já nepřebírám, co kdo, kde řek a to. A já s jeho názorama souzním, mě jsou úplně přesně to, jak on řekne, že jedině vystoupit, to je pravda, pan Chytra taky to řekl, že to není reformovatelný a není to reformovatelný, ta Evropská unie, ať říká, kdo chce, co chce, není prostě. Všechno, jak řek, naslibovali, jsou zvolený a všechno zmizelo jak pána na hrnce. Dobře to řekl. A no, nevím, co se pánovi nelíbilo, to se taky může stát, ale mně se to osobně líbilo a myslím, že se to jako mělo líbit. Tak. Samozřejmě bylo by divné, kdyby se to úplně líbilo úplně všem. To by bylo opravdu zvláštní, to bychom potom už asi... To by ani nebylo normální. To by nebylo normální. Už jsme se nad tím museli zamyslet, co se děje. Co se děje, ano. To by bylo špatný, protože v tu chvilku bychom se asi dostali do té izolované bubliny těch určitých lidí. A to taky nechci, protože já chci, abychom přesahovali samozřejmě z té bubliny ven. Jsem rád, že jsou tady mezi námi lidi, kteří takto uvažují nově, lépe, radostněji, jak se říká.
ale je třeba přesahovat ven, je třeba vystrkovat ty růžky z té bubliny a vtahávat nové a nové lidi. Nemůžeme se uzavřít. To potom opravdu by bylo velmi, velmi špatné. To určitě ne, jak se člověk izoluje, to je špatně, samozřejmě, že je to špatně. No, tak jo, pane Lávka, tak ráda jsem vás slyšela zase a děkuju za ten tip, já to zkusím. Ano, mějte takže se pěkně. Potkalise.webnode, ale když napíšete potkalise, ono tak, už to začne vyhledávat. Tak určitě to začne. Začne vyhledávat. Já vám taktéž moc děkuji. Já vám taktéž moc děkuji. A jsem rád, že jste se svěřila s tím, že prostě máte kamarádku, která... No, protože já na to potom, já s tou nemohla spát, víte. Já jsem si to byla špatná. To si jasně dělejte. Berte to jako pozitivní záležitost. Berte to přesně v tom smyslu, jak jsem říkal. Berte to tak, že ne ona, ale vy jste postoupila v tom svém poznání. To mě to přišlo, jako když mě nezná, když mě zná tolik let. Ano, samozřejmě. Dělali, když ví, jak jsem se chovala k lidem, jaká jsem. No jo. Jo, proto jsme taky zůstali kamarádky. I když jsme každá odešla jinam. Tak ta nenávist mě úplně, to mě úplně tak, jako víte co, trošku mě to porazilo. Ta, no, to jsem si přiznat, že jo. Ta nenávist je příznačná právě těmto lidem, kteří jsou buď nerozhodní, neví, kam se vrtnout, anebo jsou vrtnutí prostě na této dravčí, jak se říká, na té straně těch sluníčkářů a podobně, jo. Tím je naprosto příznačná ta nenávist. Všimněte si, že... Ale já jsem si toho všimla, si toho všimla, že oni nemají argumenty a neustále jsou jenom nenávistní a vlastně neumí ani pojmenovat, proč to říkají, nebo proč to dělají. To je na tom to zvláštní víc. To mě přišlo na tom milionu chvilek, jak oni se tam jako prostě někdo tam zařve něco a oni začnou hůčet ten dav. No to je, mně to přijde hrozný. A já nevím, jestli to bylo u vás, ale jak řekl pan Jakl, že taky, že prostě to vůbec nechápe, jako, že ty mladí tam jdou a že revoltujou, když jim to ještě podsouvá, dělají jim k tomu reklamu. No, to je nějaká revolta? No, to není žádná revolta přece. Ano, přesně tak. Je to, jak říkáte, no. Bohužel je to jim příznačné toto a oni to jinak neumí. To jsou prostě lidé, kteří propadli tomu zlu a jejich krédo prostě je, nebo oni se dokážou spojit jenom na principu nenávisti. Když nenávidí stejně jako ten druhý, v tu chvilku jsme na principu nenávisti spojeni. Jenomže to je průšvih obrovský. Víte, já si vzpomínám, jestli ještě chvilku vydržíte, jsem s váma dobře povídá, na dobu před 15 lety zhruba, kdy já jsem taky začal, to bylo někdy v roce 2004-2005, kdy jsem se taky hodně probal, říkal si, taky s tím musím něco udělat. Taková ta reakce každého člověka, když na něco přijde, když se mu něco nelíbí, tak řekne, no tak nebudu jenom nadávat a něco s tím udělám i já. No a začne chodit na ty různé demonstrace a podobně. Tenkrát ještě docela byly dost velké, internet tak nefungoval, takže lidi se tam scházeli víc než dnes, samozřejmě. No a já jsem velmi záhy zjistil, že právě tam se schází lidi, kteří nenávidí něco. Ano, a to je jejich krédo, to je jejich prostě motiv, na kterým oni fungují. Nenávidí něco, oni protestují proti něčemu, oni nenávidí něco. A to je ten jejich spojovací článek. A já jsem velmi záhy teď zjistil, že když jsem tak uvažoval, co by se stalo, kdyby skutečně tenkrát se něco jaksi na těch demonstracích vydemonstrovalo a třeba by ta vláda nebo já nevím, kdokoliv jiný třeba by nějak padnul, tak co dál potom? A když jsem se jich na to ptal, tak většinou jsem dostal odpověď, a to tě teďko nemusí zajímat, teďko je třeba to nejdřív všechno zničit, všechny je třeba vyházet tam odsud, no a pak se tam dosadí ty správní lidi. Já jsem říkal, ale jak, kdo jsou ty správní lidi, to jako to. A to tě jako teď je důležitý prostě je tam odsud vyhodit, ano, aby dál neškodili. Teď je tam odsud je třeba vyhodit a fakt nic. A já jsem se zděsil, protože jsem si říkal,
kdyby se to opravdu stalo, tak v tu chvíli by nastal ještě větší chaos, protože ty lidi ano. neví. Ty lidi neví, co dál. Oni neví. No, ty lidi neví, co dál, ty jenom se prostě spojou na základě té nenávisti proti něčemu vystupovat, proti čemu jsou štvaný někým. Rozumíte, jo? To jsou prostě zmanipulovaný lidi štvaný někým. Takže to je ten průšvih, který já jsem velmi rychle, možná během 4-5 let prokouk, no a od té doby už na ty demonstrace nechodím, protože vím, že to je k ničemu. A snažím se dřív být nějak konstruktivní. Dřív tady na svobodném vysílači, kvůli čemuž taky vzniknul, abychom tu ukazovali to možné řešení v případě, že by nastala situace, že by ty lidi už neprotestovali jenom proti něčemu, ale zjistili, že to nemá význam, že je třeba je začít ignorovat a až to potom pomalu padne, tak, aby věděli... A ono to padne, protože to nemůže takhle jít dělat. No jo, ale zatím by to byl pořád velký průšvih, kdyby to padlo, jo. Takže až to padne, tak aby už byla dostatečně velká masa lidí, kteří by věděli, co konečně, jak to postavit a jak to vlastně řídit dál, aby to fungovalo úplně, ale úplně na jiném principu. Protože když by to mělo teďko padnout, a nevědělo se zase, jak dál. Jo? Ono se to nepadne. Tak to já myslím, že právě, že to, že je něco mezi nebem a zemí, víte, jako co nám pomáhá, co to trošku řídí, protože světská spravedlnost neexistuje, to jako víme všichni. A já si myslím, že je něco mezi nebem a zemí, co to řídí. A pro mě, to už tím se řídím, že všechno špatný je pro něco dobrý. No určitě, to je stará jo, pravda, která... A já si myslím, že jo, že to je stará pravda, já se tím řídím už od školy, když jsem dostala 5, tak teď všechno špatně, protože se to ví, jo, ale padá i v životě a vždycky se to, jo, já na to takhle věřím, že je něco mezi nebem a zemí, co to trošku řídí, protože tohle toto není možné, aby to je chaos, to je, nic nefunguje, soudy, policie, nic. No tak to přece, jako víte co, žádná spravedlnost, nic se tu neřídí spravedlivě. To není možné, aby to přešlo dál. Já si myslím, že ne, že to takhle nemůže jít dlouho, ale půjde to ještě, pořád ještě oni tu sílu mají. Mají sílu médií, což je nejpodstatnější, tam je to důležité. No, ale zase... A tam je právě to, jak vy říkáte, že jedna skupina nenávidí druhou. Možná ta jedna má pravdu, že tyhle to dělají špatně, ale oni se na ně obracejí zase nenávistně, já to vidím. Mm-hmm. A tam zase už číhá ten Hamáček s těma trestníma oznámeníma. No tak k čemu to je? Jak jsem již říkal, no. Je třeba to ignorovat, tadyhle ty skupiny, který jsou jaksi závistiví, který to vidí prostě nenávistně a to. Prostě je všechny ignorovat. Dělat si to po svém, i když musím v tomto systému zatím žít, jo, protože ale to musí se, tu člověk existovat. Musí tu existovat. Ale je třeba existovat nějak, neškodit a brát to trochu jinak a pracovat na tom, aby chápal, jak by to bylo, až se to sesype. Bejt prostě připravený, až ta změna nastane, tak bejt na to připraven. Ano, protože... Doufám teda, že teda budu připravená, nevím, no. Musím vás teda víc poslouchat, protože zatím teda ještě úplně nevím. Ale jak jste říkal, to si taky najdu, jak to napsal ten pan Piroutek, ten se mi taky líbí, jako ano, tam máte, ten se mi taky líbí, no. To si najděte... To já si teda taky najdu, na to já se taky podívám, no. Doporučuji všem, je tam právě tak trochu všechno předělané, těžko se tomu rozumí, protože ty dnešní výrazy jsou... No, abych tomu rozuměla, no. Víte proč? Tam je třeba si nejdřív nastudovat ty různý termíny a názvosloví a podobně. Protože v dnešní době takové ty věci, které je třeba, které budou třeba v budoucím systému, už opravdu, nechci říct spravedlivém, ale prostě v systému, který bude spolupracující, tak tyto termíny, které se používají dnes, jsou naprosto nesmyslné a je třeba hledat úplně jiné výrazy, termíny, ponaučení a tak dál. Takže pokud to někdo chcete studovat, tak si tam nejdřív najděte ty názvosloví. Jsou tam fakt použitý úplně nové slova, úplně nové.
Oni totiž pro ten nový systém, pro to nové myšlení, ty slova v současnosti neexistují. Ano. Nejsou vůbec. A to je velmi těžké potom myslet. Tomu porozumět. Tomu porozumět, ano. Jo, vůbec tomu no, myslet, jako myslet no, něčem jiným. No, zkusím to, helejte se, zkusím to, pane Hávka. Ano, když na to bude moje mozková kapacita stačí, budu ráda. Je to velmi jednoduchý. Je to velmi jednoduché, ale jo. Porozumět tomu, ano. Jinak ono nejjednodušší to... jsou ty nejlepší, je to pravda, je to pravda. Mm-hmm. Ano. No, je jo, vždycky určitě, se to tak říkalo, určitě. Že nejjednodušší řešení je to nejlepší. Ano, no? Samozřejmě, ano. No. Taky nejpravdivější vlastně. To, no. Jo, většinou to, ano, všechny ty složitý věci jsou vymyšlený proto, aby sloužili někomu jinému v neprospěch. No, aby zaměstnali hodně lidí. Aby zaměstnali vaši mysl, abyste tomu nerozuměli, a pak řeknete, no jo, ale já tomu nerozumím, já jsem blbá. A tak já na to kašlu, no. No, já na to kašlu, oni jsou chytrý, oni na to mají školy, tak to asi bude dobře, když to je tak složitý. Jenomže to si udělali oni. Takové složitý. Sami se v tom nevyznají, rozumíte? A nefunguje to. Ano, takže tak to také není. No. Prostě... Dobrý, tak jo, tak já to zkusím, podívám se na to a uvidím, co se sebou budu dělat. Tak jo, tak se mějte hezky, pane Hlavka, ráda jsem vás slyšela. Naschledanou. Vy taky a moc děkuji, paní Evo. Naschledanou. Naschledanou. Tak. Já moc děkuji paní Evě, protože to byl velice dobrý telefonát. Tady se jasně ukazuje opravdu, jak to je s tím postupem v tom myšlení vůbec. Víte, o čem mluvím. A máme tu další telefon, no, tak to je dobře, protože já teď ho akorát beru. Hezký večer, jste rovnou ve vysílání, prosím. Dobré odpoledne, tady je Anna Ostrava. Dobrečer, zdravím vás a zdravím taky paní Evu. Škoda, že nejsem její kamarádka, nebo že ji neznám. Moc no. Bychom si měli toho hodně říct. No, vidíte to. A o tom to je právě. A chtěla jsem mi říct, že k té šikaně, jak říká, no mě teda naštěstí nikdy nikdo nešikanoval, ale moji spolužačku zase šikanovali opačně. Ona toho zase měla moc na sobě už vyspělého. Je takhle. A oplacaného. Takže ono se každý, kdo je jiný než, ano, ten, ano. Než ten normál, jakýsi ten střed, ano, ano. Tak je podezřelý. Přesně tak. No. Přesně tak. A jinak ještě k té nenávisti. Jsem chtěla říct, četla jsem takový nedávno v diskuzi takový příspěvek. Nějaký muž tam psal, že každý rok vždycky s bráchou zapatijou svým starým rodičům dovolenou u moře. A tam se ho druhý ptal, teda druhý se ho zeptal v té diskuzi. Ty vole, a proč to děláš? A on mu hezky odpověděl, proč to dělám? Protože je mám rád. Takže tak asi, že? Hezká odpověď, moc se mě Ale viděla. Tomu ten člověk, který se na to takhle ptal, ty vole, proč to děláš, tak tomu nemůže rozumět. Ten no, neví, co to no, je mít rád, to... no. To je, no, ten, tak ten zná nevím, jenom... No, ale ten... Odpověď, ano, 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 přesně tak, protože uvažujete trošičku jinak. On ne, on uvažuje jenom v rámci penězí a v rámci vlivu. Ano, ano. Jo, protože když někomu něco zaplatím, tak přece to je za něco, ne? A ne, protože ho mám rád, co to je za blbost. Za to něco chci mít. Jo, když někoho mám rád, tak mu to dám, protože ho mám rád a vůbec neuvažuje, jestli z toho něco budu mít. Ano? No, přesně tak, no. No, a, to no je... a včera jsem taky poslouchala váš pořad a tam jste se bavili o té uhlíkaté stopě. Mm-hmm. A předtím asi dva dny nebo tak nějak byl v televizi taky nějaký pořad na toto téma a bavili se tam různí odborníci, že? No a
tam se jeden zmínil, že vlastně 50% těch nejvíce těch uhlíkových plynstev nadělá 10% těch nejbohatších. A myslíte si, že, no, a myslíte si, že by ti nejbohatší se chtěli vzdát toho svého ráje na zemi? Oni raději budou buzerovat ten zbytek, aby se uskromnil, aby prostě žil na stromech málem, aby neohrozilo to vlastně jejich životní. Zase uvažujete, jo pozor, zase uvažujete tak, jak chtí, abyste uvažovala. Ale vždyť vy je nemusíte podporovat, vždyť vy je nemusíte volit, vždyť vy je nemusíte kupovat věci, které oni vám nabízí v reklamách a podobně. No, tak to jistě, to já dělám, že nekupuji, no, ale tak nakonec je musíte třeba skoupit, protože se vám porouchá nějaký přístroj, který potřebujete za 2 roky. Když si to tak vezmete, tak kdysi vydrželi vám výrobek, ale vím, moje matka měla 30 let obyčejný mixer. Jo, dneska si to koupíte a za chvilku vám to spotřebuje. Já neříkám, že se musí člověk zásobovat krámama nějakýma, že jo, ale někdy opravdu potřebuje něco nezbytného, no, a vydrží to co, maximálně 2 roky nebo 3 roky do záruky, že, no, tak tam je třeba velké nějaký prostor k tomu, aby se snižovaly ty různé nečistoty a tak dále. Nevyrábět výrobky, které mají životnost krátkou, ale spíše dlouhodobou, jo? Ano, a to by, bude, to ale by musel, no, ale v zrušeném reklamách máte napsané, letos jsou in obkladačky, já nevím, třeba růžové. Druhý rok tam máte napsané, že dneska je trend obkladačky modré. No, a jsou spousta lidí, kteří propadnou takovým, že mám moderní, musím si to vyměnit. Jak se posmívají tomu, že někteří lidé, no jo, důchodci, ti mají ještě zařízení z komunismu nebo z socialismu, jo, prostě a takových těch jako posměvačné. No, někteří lidé tomu propadnou a jdou a koupí si třeba novej krám, který se jim třeba rozpadne za 3 roky. No, je to tak, ale no. Prostě vy jste se ptala na to, jestli si myslím, nebo jestli by se tito bohatí, tito lidé, kteří jsou tam za oponou a vládnou tomu, jestli by to, se toho zdali. No, to záleží jenom na nás všech, jestli by se toho zdali. Oni by se toho samozřejmě nezdali dobrovolně. Oni by se toho museli vzdát nedobrovolně, protože systém by se změnil. Jakmile se změní myšlení lidí, změní se i systém a tyto lidi nebudou mít jinou možnost, než jít zase s tím novým systémem, protože jinak by úplně vypadli z té společnosti. Rozumíte? Je to prostě velmi, velmi jednoduché. I ti to špatní lidé, kteří se dnes chovají takhle, když se změní prostředí a systém, nezbyde jim nic jiného, než aby se chovali zase jinak. Ale protože ten... No ano, ano, já to rozumím, ten nový systém, poslouchám vaše pořady, ano, já tak jako... By byl spolupracující, prostě... tak by museli taky spolupracovat. Jo? A v tu chvilku ti samí lidé, to je rozdíl mezi uvažováním naším a takových těch revolucionářů. Ty vždycky říkají, je třeba je vzít, vyházet, nejlépe postřílet, tadyhle ty, co jsou tam teď, jo, utopit je ve Vltavě, vyházet je z okna, defenestrovat a tak dál, tak dál. Ale to vůbec ničemu nepomůže, protože takto je nastavená celá společnost. Ano, čili ne, i tito lidé, to naše uvažování je takový, že i tito lidé, který mají nakradeno, který prostě jsou zlí, který jsou špatní, kteří já nevím co všechno, ano, který vás šikanujou, kteří vás to, tak i tito lidé by v nové společnosti byli plnoplatnými lidmi. A vůbec by nevadili, že by tady byli. Když si to tak vezmete za celý, já nevím, existenci lidstva, se nikdy nepodařilo tuto společnost vybudovat. Nepodařilo. Ano. Protože... A pochybuju, že se v nějaké dohledné době podaří. Víte, je to jednoduchý, to všichni říkají, vždycky byly války, vždycky se střílelo, vždycky bylo zlo a podobně. Ano, samozřejmě, že to všechno bude taktéž. Války by být nemusely. Ty by nemusely být. Zlo bude stále, protože bez zla by nebylo poznat dobro, že jo? To musí být. Ale jde o to, aby to kyvadlo
se naklonilo na tu stranu toho dobra. A aby vlastně vládlo dobro a zlo bylo jaksi v opozici, v té menšině. Dneska je tomu opačně. Ano, dneska je tomu hodně opačně. Dneska je tomu opačně. Dneska vládne zlo a to dobro se někde krčí v koutku a čeká, až lidi si toto uvědomí, protože ono tomu dobru můžete pomoct jedině tak, že budete ignorovat to zlo a začnete spolupracovat, protože spoluprací se odstraňuje zlo. Ano? No, tak to je pravda, no. Já jsem ateista, nejsem věřící, ale tak nějak v té spirit rovině říká se, že Satan nabízí lidstvu spousty pozlátek. No jistě. Obrovské množství, kdežto Bůh nabízí pouze lásku. Ano, jestli to lidem patří, že? Ano. No, takže tak asi nějak. A to je ten prostředek, jak já o tom velmi často mluvím, není to z mé hlavy, ale přijal jsem to za své, jako takové krédo, protože to tak je, že to zlo má k dispozici opravdu všechny možné prostředky, jak ty lidi ovlivňovat a svým způsobem ničit, aby mezi sebou bojovali, aby byli na sebe zlí, ale to dobro má jenom jediný prostředek a to je ta láska. Rozumíte? Ano, právě. A teď jsme u toho, jak chcete bojovat, když máte k dispozici jenom jednu věc a to je tu lásku. Když někdo řekne bojujte lásku, tak všichni si ťukají do čela, tak když někdo proti tobě půjde s kudlou a bude tě chtít zapíchnout, tak ty budeš s ním bojovat láskou, ty budeš říkat ano, jsi moc dobrý, pojď, píchni mi, nebo takhle. Samozřejmě to je demagogie, že to je kravina. To je nutná obrana, tam je třeba to použít. Ano. Ale vědomě bojovat prostě se zlem nelze. Lze spolupracovat. Tím pádem oslabujete zlo. Když budete spolupracovat, oslabujete zlo, protože je prostředek lásky. Tak. A jedině tak to jde, ale bojovat se zlem nelze, protože používáte jeho prostředky. A to ono chce, to zlo, ten ďábel to chce samozřejmě. Abyste bojovali, abyste neustále prostě se takhle vydávali ty energie záporné a podobně. A to je špatně samozřejmě. A lidi si to pořád neuvědomují. Takže na to se čeká. Na nic jiného, než tady na tu změnu myšlení, aby se začalo spolupracovat na principu prostě té lásky a té spolupráce. To je všechno. Nic jiného není potřeba. Toto, jak se stane, všechno se změní. A pokud budeme bojovat za mír, vidíte ten nesmysl? Pokud budeme bojovat za to, abychom bojovali se zlem, no tak to je to, co ono potřebuje. Ono to chce takto, abychom s ním bojovali, protože ví, že používáme jeho prostředky. Ten boj je jeho prostředek, hlavní prostředek. No ale to potom jsme vlastně děláme pro zlo, že jo, když s ním bojujeme. To je tak jednoduchý. No ale tady jde o to, aby... No je to jednoduchý, ale na pohled je to jednoduché, ale prostě ta změna zmyšlení lidí, to prostě nevím, no. Prostě já už jsem se smířil s tím, že to takhle tady navrhuju, ten, kdo to chce pochopit, tak to pochopí, ten, kdo to nechce, tak mi vynadá, jaký jsem blbec, že jo, protože přece musím bojovat s tím zlem, jinak to zlo vyroste ještě víc, což je ohromný, ale ohromný omyl, protože si musí uvědomit, že to zlo chce bojovat, to chce neustálý boj. A když s ním budu bojovat, tak oni se jenom tetelí vlahem, to zlo. Jo. To je pravda, no. Tak to je. Takže je to všechno obráceně, než si tito lidé, kterým se to samozřejmě neustále říká v televizi a všude, že jo. Bojujte se zlem, bez boje není svobody a takovéto věci. To jsou hesla, ale těchto alternativních všelijakých webů a všelijakých alternativců. Bez boje není svobody. Dokonce to je i nějaký web. Bez boje není svobody. Ale to je takový nesmysl. Pokud to myslí tak, že opravdu chtí bojovat fyzicky,
No tak to je úplně, to si úplně protiřečí, to je totální nesmysl. Fyzicky asi ne, jako to jako, nevím, no. Fyzicky. No ale bojovat se zlem můžete jedině tím, že budete mezi sebou spolupracovat. Ale se zlem se spolupracovat nedá, protože to nechce spolupracovat, to chce bojovat, to chce rozdělovat a bojovat, takže se zlem nikdy nemůžete spolupracovat. Takže pokud budete spolupracovat, tak jste si jistá, že budete spolupracovat s někým, kdo není zlý, který taky spolupracuje. A tam je třeba tyto lidi vyhledávat, jak vy říkáte, paní ano, Eva volala. Jo, takže s těma se scházejte, s těma se snažte nějak spolupracovat. Ano, já mám takové lidi kolem sebe, to je jasné. No, takže jsme u toho. Takže budu končit, zdravím vás a ještě jednou moc zdravím paní Evu. Výborně, já vás zdravím taky obě dvě, mějte se krásně a zase taky, někdy. Taky, nashledanou. Zase někdy zavolejte. Ano, nashledanou. Nashledanou. Tak, výborně, další telefonát, který určitě vám mohl něco říci. Já si myslím, že to krásně doplňuje to, s čím jsem začal. Když já jsem začal tak trochu o té politice, ale jak víte dobře, všechno se vším souvisí. Já bych se potřeboval trošku napít, jak mi šimrá v krku, jak jsem říkal. A pak budeme pokračovat dál. Já jsem tady měl připravený takový rozhovor, ale nevím, to už bych zase bylo moc dlouhý. Když mi volal jeden bankéř nebo makléř nebo co to bylo, tak já jsem si to nahrál, už je to asi tak půl roku a ještě se mi to nepovedlo to pustit. Bylo by to, myslím, velmi inspirující a zajímavý, protože tady se ukazuje, jak ti lidé, kteří pracují s penězma, kteří se nás snaží vzbudit dojem, jaký jsou perfektní, jak se nám snaží pomoct, jak nám získají další peníze z těch našich, který budeme investovat, tak jak vůbec neví, jak ten systém celý funguje. To je na tomto děsivý, protože svěřujte své schopnosti a volá další posluchač David. Davide, takže si rovnou ve vysílání. Ahoj, ahoj. Ahoj, tady agent David, zdravím všechny posluchače a všechny posluchačky, jak vidím. Pavle, máš hodně ctitelek, já ti to přeji. Ty nevolali kvůli mě, Davide. Zase, to já bylo, vím, jasně, to bylo, ano, jasně, jasně. No, povídej, co máš ty. Jestli chceš pustit ten dokument, nebo to, co máš náhle, tak to klidně půjde. No, ono už teď bych to nestihl, protože ono to má přes hodinu, ten rozhovor. Aha, jo, takhle, tak to ne. jinak teďko abych se nějak, já jsem rád, že paní zavolali, jako jsem super, to je bomba, že nás tady svobodný vysílač, prostě lidi poslouchají v takém počasí, jaké je venku a tak, že lidé mají zájem pořád. A nevím, jestli si to nějak zjistil, nebo si všiml, že vlastně Ukrajina zabavila teďko. Teď jsem na to chtěl. Tanker, tak já jsem si říkal, no, Pepěk, co máme my? My máme smůlu, u nás žádný tanker nemůžeme zabavit, takže co zabavíme, no. Taková dnešní, taková moda, jestli si všiml, že když prostě nechci spolupracovat, nebo něče se domluvit, nebo hledat řešení, tak ti zabavím tankér a budeme se dál hádat, jo? A dobře mi z tankéru, tak to bude mi nakonec možná pravdu. Ano. Ale není tomu tak, jo? Bohužel, já už jsem to čekal dříve, teda už jsem to čekal asi o půl roku dříve, že to Porošenko použije před volbama, ale on nakonec na to, jak se říká, měl možnost dostat dokonce nabídku asistence od NATO, ale prostě neměl na to koule, jak se říká, prostě měl má strach a tak dále. Už asi tušil, že prostě půjde odvalovat tím pádem, už jako si nechtěl nějak. Ale že by riskovat. ten Zelenský, nebo jak se jmenuje, že by do toho šel, když ten měl tendenci spolupracovat s Ruskem. Možná je to jde úplně mimo něj. Takhle, já to řeknu jinak. Já to možná se pletu, jo? Zase to vidím úplně něco načího, než možná lidi. Jako mi došlo to, že třeba Putin s tím jakoby oficiálně jednak nemá zájem, což nemůže, protože urazil tak dále. Takže on nemůže k němu přijít Putin. Víš, jako slušně, to nejde. Jo, to jsou takové
určité postavení Ruska a tak dále, on Putin musí hájit Rusko, tak své ruské zájmy a tak dále. A nemůže přijít jakoby poníženě a nejenom řešit. Takže se mu dá stojit situace, kdy jakoby na obou dvou stranách budou prostě jakoby rukojmí a ty bude muset přijít prostředník, to ještě nebude. A tady začne prostě dávat ty dvě strany, aby se setkali kvůli, jakoby, říkám to jenom kouřovat slona, ten tanker, jo. Jistě. Aby se setkali a řešili úplně něco na čeho. Ale lidem se tohleto hodí. Víš, jako, aby prostě řešili tanker, tak dále, oni budou jako kvůli tankeru a tak dále, protože on xkrát volal Putinovi, jo, ten Zelenský, ale on ho vždycky odmítl, jo, protože samozřejmě neměl důvod s ním jednat, což je pravda. Prostě Putin prostě si to řeší jinak, hraje vyšší šachovou partii, Zelenský je nastrčená figurka a Putin chce mluvit přímo, jak se říká, s tím, kdo řídí Zelenského. Ano, nepotřebuje mluvit s prostředníkem, který jenom tlumočí a loutko, přesně tak, jo. Takže on, takže mi to připadá takhle, že prostě tady, já tuším asi kdo, nebo, ale to je, říká to, že by byla konspirace hodně velká, prostě nahraje takovou situaci, aby prostě se ty strany už musely setkat, což jako asi jo, protože tam prostě jo, Zelenský se něco možná řešit, já budu rád, když se tam začne doma zřešit, jako v tom dobrém slova smyslu a mírovou cestou, jo, takže proč ne, ale hold musí nastat taková situace, aby obě strany jako se musely setkat. Jakoby. Je to jakoby, jakoby když globální padech to prostě zasáhne, prostě jo, a jakoby ale nemusí to být on, jenom říkám příklad, a prostě nutí dvě strany k jednomu stolu. Tak byl Kim a Trump, jo? Prostě takové ty prostě, nebo Trump prostě zase sputí a tak dále. Prostě ten globální prediktor to zařídí tak, že prostě se setkají, jo? Oni třeba nemusí chtít tu chvíli, nebo se nemusí mít ty dvě strany rádi, ale musí se setkat, jo? Takže jako třeba Trump nemá rád, když prostě on si myslel, že bude ten nejvyšší a ten zjišťuje, že vlastně není nejvyšší, že musí poslouchat rozkazy, příkazy, že je obviněný, že musí prostě omezen tu svoji jakoby mocí a že ten senát mu hází klacky pod nohy a tak dále, jo. Teď tam byl třeba v tom senátu americkém ten Miller, jo, ten vyšetřovatel. A řekl, že vlastně nic nenašel za ty dva roky. Ano. Ale to, že nic nenašel, neznamená, že se to nemohlo stát. Že se to nemohlo stát. Kapeš to, to je takové geniální. To je geniální. To je geniální, takže, ano, to je pořád. A takže vlastně hele, to, jak nadávat, protože vlastně já to neprokážu, ale to, že jsem to neprokázal, neznamená, že si nemůžu furt stěžovat. Ano, a furt ano, obviňovat někoho. Ano, a tady na tom je právě ukázka toho, jak se nechá neustále bojovat, jo? Furt bojovat, a to je prostě věčnej boj, což to zlo samozřejmě chce. To je jasná ukázka. Ten Miller je figurka, on to dělá z přesvědčení, jo? To jsou takové ti hlupáci, kterým prostě něco řekneš a oni prostě vyskočí a já to udělám, i kdyby zadarmo, jo? Protože oni to samozřejmě nedělají pro peníze, to se mi vykládá, není blbej, jako až tak myslím, že hloupej není, protože ví, že po tohle tom on skončí, oni ho odklidí bokem, úplně on skončí prostě, jo, on zmizí, jak se říká, jo, někde zastrčí, dají mu nějaký úřad prostě a prostě, jak se říká, použít a pak ho třeba i zbavit třeba, že bude mít nešťastnou nehodu, jo, že bude mít auto nehodu a akorát se dvakrát přitom střelit zezadu do hlavy, jo, ale to jsou takové americké, takhle to funguje prostě, že oni vezmou někoho, vytěží ho a pak se ho zbaví, protože ho nepotřebuje. To jistě, no samozřejmě, to by byl nebezpečný pro ně, to je úplně jasný, co si budem povídat. No, tady je zajímavý, já nevím, ty to nevidíš, já tě to tam pustím, jak tady už na novinkách CZ, jak tady píšou, Ukrajinci zabavili ruský tanker, Moskva zuří, jo, a tady se krásně ukazuje, jak zase, jak uvažují, jo, to je super, Moskva zuří, už se budou prát, to je ono, to si přejeme. Rozumíš tomu, jo? Jako proč by měla Moskva zuřit? Ty jsi zaregistroval nějaké prohlášení Moskvy, že by nějak zuřili, nebo... Ne, to je lež, to je velká lež novinek, protože oni akorát zaslali klasickou, diplomatickou notu, to se používá klasický jazyk, žádné zuření, tohle to jsou ty zprávy, taky to je fake news, protože to si vymýšlejí, to přidávají, ano. Jo, to je jak, když ti novináři přidávají do ohně, co se nestalo a prostě tam ano, musí ano, ano. Přidávat termíny, aby to bylo zajímavé, aby to prodali ten článek, že a tak dále, prostě tak to dělají krvák a přitom to žádný krvák není, ale... Je, no ale oni tím pádem tady vytváří ten pocit, jak
jak bych to řekl, jak jsou lidi naštvaný proti sobě, jak to, oni vlastně se tady dopouští toho trestného činu té předsudečné nenávisti, protože straší. Oni straší, že jo, protože to tak vůbec není, jo. Takže tady je třeba, to, o tom jsme se včera bavili, ten zákon, ta předsudečná nenávist, jo. A to je ono, tady šíří strach ve společnosti. Ano, tak to se dopouští. Tady to je, jestli to vidíš, jo? Jo, vidím to. Na čtvrtém místě. Šíří strach ve společnosti. Podněcují k nenávistným aktivitám další osoby. No všechno to dělají tímto přístupem tyto média a ta Česká televize. Takhle to vlastně dělají. Tohle to bude téma v České televizi ve zprávách, to budou rozebírat a tak dále, to bude, protože takhle, já to řeknu, ten Krčanský průliv nevyšel, jo, tam byla prostě nějaká myšlenka, Porošenko to prostě měl zahrát, on to však urychlil, Porošenko neudělal, nebo to prostě jak to mělo, prostě letadlo, nebo takhle, tam byla nehoda, že spadl ten chudák americký instruktor na Ukrajině, který se měl naučit a který měl vlastně asi, je to zase naši možná konspirace, ta se měl buď objevit, buď měl možná i zaútočit na ty, jo, na ten ukrajinský loď, aby to vypadalo, že Rusko útočí, jo, na ten doprovod, na ty tři lodě, co poslal, jo, a mělo to být prostě sehrané jako divadlo, klasicky prostě falš flag prostě, jo, klasicky, a prostě měli argumenty, aby mohli prostě, jo, ale ten spadl, další už tam nějak moc, prostě nějak z toho vyšumělo, ale on prostě stran do toho šel, protože samozřejmě blížili se volby, on potřeboval prostě rychle něco vymyslet, něco udělat. Neboli, já to řeknu takhle, to byla Porošenkova akce, jak se zavděčí svému paníčkovi v USA. Ale tomu nevyšlo prostě, jo. Ještě dostal pak za to seřvané, že prostě to udělal amatérsky, jo. Když už toho, tak měli ti, on říkal, že měli se obětovat, jo, ta osádka, jo, že měli prostě jet a nechat se zabít prostě. No, prostě jít však do největšího extrému. Jo, že tam přece ten důstojník SBUčko, co tam byli, jako, že to měli prostě, že třeba se tam měli začít stříhat, jo, ruské, aby vyprovokovali opravdu tvrdé akci, jo. Ale já ti řeknu takhle, já se nevím těm námořníkům, že do toho nešli prostě, že to třeba nesplníte nějaké... Prokoukli to, prostě to prokoukli. Protože on si říkal, já se tady prostě nechám zastřelit a proč? No. Jen tak. Co z toho budu mít, co bude mít to moje rodina, jo, a tak dále, jo, takže to je, jo, takže prostě to se lhalo, tohleto divadlo, jo, takže já tohleto vidím, a jak to prostě další, takovou, jak to, jakoby znovu, jak agent střípal se třeba za půl roku, za rok, už jako se by taková zpráva, která to zase, protože když už není o čem psát, tak se prostě vytahou staré věci, jo, hodí se do nového hávu, že se objeví nové fakta, nic nového se samozřejmě neobjeví, jo, a zase se rozebírá do nekonečna jede ta propaganda, jo, to je ten systém prostě furt spát. A jak mě klesne pozornost, tak to zase se objeví ta zpráva a zase, jo, a jede se furt. Ty lidi musí být prostě furt v ohrožení a ve strachu a ve stresu o svoji budoucnost, o svoji rodinu, o svůj stát, majetek a tak dále. Protože když ovečka se bojí, tak poslouchá a nechá si všechno líbit. A když mi něco řekneme, tak poslechne a bude, jak se říká, hezce volitelná. A poslední věc, ať zase tady nekecám jenom já. Ale úplně v klidě. Slovu, já vím, že to diváci vždycky jako říkají, že kdyby David, někdo kecám, volal, kdyby někdo volal, tak já ho vezmu, ty jdeš po Skypeu, volat na telefon. Můžete, naopak, můžete se tady bavit s Davidem, s agentem Davidem, jak se sám představuješ, Davide. No, takže to by byl úplně ideální stav, kdyby někdo zavolal a měl třeba i trošičku jiný náhled na tuto záležitost, protože já to vidím velmi podobně jako ty, Davide, protože to je fakt jako, i když teď mají veliké téma právě ten ministr kultury a podobně, ale to je takový, to jenom z toho dělají prostě z mouchy, dělají, to ví co, že jo, nebo z komára dělají ve bloude, jak se říká, ale ve skutečnosti nejde vůbec o nic, že jo, je to okurková sezona, tak se tam řeší od rána do večera takovéto pitomosti, že jo, to vůbec o nic nejde. Přesně tak, přesně. No, tak, takže tady to se jim docela možná hodilo, že je tu nějaká taková to, ale na druhé straně už vyšla zpráva, nevím, jestli jsi zaregistroval, že už propustili osádku, ruskou osádku propustili, ty Ukrajinci, ale ten tanker ještě ne, ale když tak na něj koukám, ono to je, doví, co to není, to je takový nějaký nic moc, protože to město, ten Izmail, nebo jak se to jmenuje,
tak to není přímo u moře, to musí jít ještě kus po řece, tam jestli to je potom Donu, nebo co to tam je, nebo Dněpr, nebo já nevím, to je jedno. Takže to nemůže být zase nějaký extra velký, jo. Takže to jsou jenom takový opravdu takový jsou nákladní lodě, které vlastně, ano, máš pravdu, po těch řekách, ať můžou plet, jak po moři, tak vlastně mají ano. To, ale nejsou to žádné, jako ten tank, i to rozdíl, co zabavili Iránci Britům, ano. Anebo naopak, než tohle, ano. To o tom ano. Žádná, jo. Ano, jo. Ano. To jako Irán, mě už to připadá, takže Irán se střelil bezpilotní letadlo USA, USA střelil... Který tam nemělo co dělat, samozřejmě, že jo, no. Samozřejmě. A ty se střelili taky. Teď jde o to, kde se střelili ty Američani, to iránský. Kde, jo? Protože pochybuju, že to bylo někde nad mezinárodníma vodama. Nebo, jo? Já si myslím, že to se střelili někde nad jejich územím. No ale to už se neřekne samozřejmě, to je jasný. No. No, to budou každý tvrdit svoji verzi. Jako tohle to bych řekl, že to je takové to, že když takhle jinak, Pavlíku, to je ukázka toho, že když Trump nemůže, a on nemůže, jo, i když je tlačený, kteří by chtěli z Pentagonu válku s Iránem strašně moc, Izrael by chtěl, ano. Ale on na to nemá teď kapacitu, on má akurát letadlovou loď, co tam má, jo, má tam letadla, má tam nějaké rakety, nějakou ponorku tam má určitě schovanou ještě, jako jadernou, která tam, jo, pomáhá, ale nic víc, on nemá vojáky, on může Irán zničit, jasně, jaderně není problém, ale jasně. Co dál, kdo tam půjde, jako to musí člověk obsadit a tak dále, a tak dále, a nikdo, opravdu nikdo, ani Saudové, ani Izrael, řekli, že tam své vojáky nepošlou. Jo? Takže on, jo, a Anglie taky jako začíná z toho vycouvávat opatrně, protože vlastně to je ta sranda, že vlastně Gibraltar patří jakoby Anglii. Ano, Anglii, ano, ale ten tak. Incident, teďka mu hodili na ten gibraltarský úřad, tam nějaký maličký starosta, co tam prostě, jo, tam prostě sedí v úřadě a je rád, že je rád, tak mu hodí problém, který mezinárodní, jo, který na to vůbec není jako a dělá, že mi ne, to ten starosta gibraltarský, prostě to hodí na něj, prostě, říkám, dobrý, jako, jak se zbavit zodpovědnosti, jo, najdou si někoho a klidně obětu, jo, protože prostě to bude jeho problém, ne už Anglie, jo, ale prostě takhle funguje, že prostě oni akorát si ukazují takové ty svaly, jako co kdyby, jo, co kdyby, nebo my vám jednu loď, my to, ale válka zatím nebude, jako dokonce ty dnes 100% ne, jako to snad ne, jako já, to já jsem už varoval, kdy to bylo, já jsem měl také tušení, to jsem psal, já štuš, nevím, jestli znáš Terezu Spencer, ona má takové ano. Ty kafička, jo, tak tam třeba zdávám tež nějaké takové, řekněme, informace, tak jsem už varoval, že co přijde, jakože vím, že prostě se něco blíží, to je takové to, jak cítíš, jak, že je ticho, dlouho ticho, jo, jakoby, jak to řekl, připravují se informační pole, to znamená, že se, to samé je právě ten iránský, to samé teď bylo to, že to se mi líbilo. Jihokorejské letadla bránili vlastně území Japonsku, takové ty ostrovy, na které si dělají vlastně Japonci, Jižní Korea, Rusko, nárok, takového. Ano. Takže Jižní Korea bránila Japonce, to, protože si způsobem tam měli Japonci, protože když to brání, tak tam měli Japonci poslat své stíhačky, to jsou takhle. Ne, Jihokorejci, kteří tam byli vlastně de facto na cizím území, bránili někoho jinačího proti hlídce Rusů a Číňanů. A já si říkám, Rusko do té doby nikdy, opakuji, nikdy nenarušilo vzdušný prostor ani Jižní Koreje, ani Japonska. Nemají to na potřeby. Není to prostě jejich. Jo? A stejně by mě zajímalo, co vlastně zatím bylo. Jo? Protože to se mi vůbec taky nezdá, tohleto. Že by tam, proč by to dělali jako? A pak tam byla zpráva, vlastně více mi se psal jenom o Rusku, to, že tam byly čínské letadla. Všiml si z toho, to je jenom prostě byla taková informace, byly tam i čínské letadla, nic víc. Ano. A pak jsem říkal, no jo, možná, že to jako byl úmyslně ukázka spolupráce, pozor, Číny a Ruska. To znamená, že my pošleme bombardéry Rusové, Čína nepošlou stíhačky a je to také to gesto, ukázka svol. Vidíte, my spolu spolupracujeme, od teďka spolu budeme spolupracovat a od teďka, protože já to řeknu takhle, Čína nemá takové bombardéry jako Rusko zatím, jo, takže oni se potřebujou. A samozřejmě zase Rusy nebudou posílat Číny své stíhačky, to zase není potřeba, už mají díky jako spolupráci svoje stíhačky, slušné, kvalitní. Takže vlastně šlo jenom o to, aby ukázali, už jako takový ten,
Jo, takové to gest, takové to varování, bacha, jo, protože samozřejmě jde o to, že tam Američané navýšují samozřejmě letadla, jo, tam pomaličku se snaží vetřít, jo, Čína to řeší tím, že v Kambodži chtějí mít svoji základnu. Všimáš si to, jak Čína vlastně přebírá ty praktiky USA, znamená, že chce mít různě po světě základny, jo, a vlastně převzít ten stejný systém, jo, to ne, jo, co používá USA, znamená, všude budou základny, budeme stavět lodě, jo, a tak dále, a budeme vlastně kontrolovat mezinárodní obchod. Všimáš si, jak je to špatně právě, jak jo. Je to přesně špatně, to je přesně to, co to zlo jakoby chtělo. To potřebuje jenom prostě ten boj, jo, takže to je přesně proti smyslu toho, jak by to fungovat mělo normálně, no, ale co se dá dělat. Místo spolupráce, tak bude akurát nahrazení zlo větším zlem. Ještě větší zlo zlem. Bude vždycky ještě, přesně tak, to musím si říct, jak jsi říkal, že vlastně ty strany politické spolu nespolupracují a akurát se hádají. Oni se hádají, protože poslouchají svého paníčka, ne nás, ne voliče. Ano, jo, přesně my, tak. Jo, takže tam nejde o to, oni tam nejsou odplaceni o to, aby spolupracovali, ale aby se hádali. A to je to samé akorát v mezinárodním globálním měřítku, jo, tohleto, takže bohužel vlastně místo, aby prostě spolupracovali, tak ukážou, že ano, my tady spolupracujeme Rusko s Čínou, ale bacha, jo, už tady máme jako, není problém. Víš, ale kdo to potřebuje ukazovat takovou tu sílu? Přesně já jsem o tom mluvil, víš, ten Západ, ta Amerika, kdyby někdo ukázal spolupráci, jakousi opravdovou spolupráci, tak to by pro ně byla slabost. Rozumíš tomu? To by pro ně byla slabost. Jo? Oni slyší a jenom tady na to, když někdo opravdu tvrdě zasáhne, tvrdě ukáže takovéto svaly, tak na to oni jedině jsou schopní reagovat. A to je ta šílená smůla. Tady je vidět prostě, co ten Západ, co ta Amerika je zač. Rozumíš, jak uvažují? Oni prostě nechtí a neumí spolupracovat. Oni umí akorát prostě diktovat. Jo, spolupráce, to je pro ně, já si myslím, že takový slovo snad už ani neexistuje v angličtině, spolupráce. Já nevím, anebo když jo, tak už se prakticky nepoužívá. Jo, oni používají ten výraz, jo, ten slave. Slave je otrok, ale. Ale to platí jen pro jednu stranu, víš, jako výhodné. Slave je otrok vlastně, že jo, to je ten, ano, to je ten, tak, to je ten podřízený, tak, že jo, master a slave, že jo, to je jasný. No, ale já fakt ani nevím, jak kooperace, nebo jak se to řekne, cooperation, spolupráce, ale to už se vůbec nepoužívá v tom pravém slova smyslu, jo, protože to už se používá úplně v něčem jiném. To úplně ztratilo význam, to slovo. Taková ta pravá, vzájemně výhodná spolupráce. Oni už to neznají. Oni už znají jenom toto. No to už se ne, ale je to všude jako ve světě. No právě. Už, právě proto, že to... Já jsem poslouchal, já jsem tě chtěl vlastně na něco říct. Včera jsem pak jako poslouchal, já jsem pak to nevolal, já jsem pak nechtěl volat, aby to se nevypadlo, že jenom já volal nebo tak, ale... Pan Zelenka to říkal jasně, já tomu taky věřím, že prostě tady dochází ke změnám a ty některé struktury mají si obrovské problémy, ale obrovské, protože už vlastně více mi jenom se škubou a oni ani nic jiného neumí, že prostě neumí, že jenom tak... to už i z jenom fungovalo, jenom nefunguje, ale oni nic jiného neumí. Pane. Neumí, proto přitlačují, protože oni dělají jenom víc to, co umí. A oni umí jenom prostě diktovat, jenom nařizovat, jenom prostě štvát proti druhým a proto to taky dělají v tomto větším slova smyslu. Jo? A někteří jako Čína a Rusko pochopili, že oni na nic jiného nereagujou a všechno ostatní berou jako slabost, no tak to dělají jakoby taky, ale v takovém smyslu, aby to prostě jenom ukázali, ale, jo, ale aby to nezpůsobilo nějaký velký konflikt. No tak já vím, že to je sice momentálně účinný, ale myslím si, že to není dobře. I tak já si myslím, že by měli opravdu je ignorovat. Opravdu, když chtí spolupracovat, tak ať spolupracují. Kdyby by měli obrovskou ekonomiku, kdyby, jak se to jmenuje, to seskupení Ruska, BRICS, no. Kdyby oni tohleto udělali a spojili se, no tak úplně tu Ameriku odstrčí. Totálně ji odstrčí, protože teď se dneska všechno vyrábí v Číně.
Jo, tak já nevím, proč jako to neudělají. Je to asi proto, že bohužel... Oni to pomaličku můžou udělat, protože nezapomeň, že oni by to udělali najednou, byl by to problém. Dokud to je na americkém finančním systému, dokud to funguje přes americké banky, když se platí přes, chápeš to? Přes ten SWIFT. Jo, to ano, nemůžeš. Ty ano, nemůžeš ano. Přijít s novým systémem, který by měl položit ty. Chápeš to? To nejde. To ti nedovolí. Jo? Oni by položili hned, jo, třeba ten systém, a vlastně by ekonomika šla dolů, jo, v Číně, v Rusku. Přestali by fungovat platební karty, jo, platby a tak dále. Konec. Jo, byl by bohužel, to konec, jo? No, byl by a to konec. Ví oni. Nejdřív si musí vybudovat svůj, prostě, to je ano. Pravda. No a pak to můžou udělat, no a do té doby opravdu musí, aby je ta Amerika takto dál nevydírala, neničila a podobně, tak hold musí občas takhle udělat takové to vystrčit růžky, jak se říká, že jo, ukázat jim, že oni si to nenechají líbit, tak též, a to je ono, tohleto, co se teď děje, no a mezi tím spolupracovat a vytvářet vlastně svůj platební systém, svůj systém, celý ten BRICS. Možná trochu průšvih je v tom, že ta Čína už je v tom NVO skutečně asi až moc daleko. Tam už je zavedený nový světový řád docela hustě. A to by asi ani to Rusko už takhle nechtělo. A myslím si, že ani Evropa, ani nikdo jiný. To je to, že Putin musí jako spolupracovat. Oni jsou vlastně přátelé z donucení, Čína a Rusko. Oni se nemusí, pořád se nemusí. Já to řeknu takhle, jo. Oni jsou konkurenti, jo, hodně. Ale oni jo, to jsou... Čína a Indie. Oni se nesnášejí, Indie a Čína. Oni se historicky proti sobě šli, jo. Ale z donucení spolupracují. Jo, to samé, jak vlastně při poslední naštěvě čínského prezidenta a Putina vlastně vznikla ta myšlenka takového azijského NATO, jo. To znamená, že by Čína, Indie a Rusko spolu jako vytvořili něco jako ve stylu NATO, ale začíná to jenom Čína a Rusko. A tohleto, právě ten přelet těch bombardérů s těma ruskýma stíhačkama je signál, jo, že prostě to je třeba otázka. Chcete to, abychom my se spojili? Víš to, myslím, to je takové to, že možná jenom tak chtějí prostě navodit, buď s tam budete mluvit rovnoceně, nebo prostě určitých těch, anebo prostě my to vytvoříme, pro nás to není problém, jo. My tady můžeme spolupracovat, my tady spojíme jakoby armády a to je konec, protože v ten moment na to nemá kapacitu, aby bojoval s Čínou a Ruskem, jako to nejde. Jarna zničí se všichni navzájem, konec, tečka. To nepřipadá v úvahu, to je jasný. A konvenčníma zbraněma na to nemají, protože... Konvenčníma zbraněma Čína, na to nemají, ano. Proto se možná používají... Vojáků než USA. Proto se možná využívají i ty různé klimatické zbraně, které tady jsou, ať se říkají, že neexistují, že jo, možná nějaké takové ty harpy a podobné záležitosti. Možná, že i takové ty zbraně, o kterých se tady mluví v souvislosti s Jardou Chvátalem, to znamená ty gravitační zbraně. Určitě, jo, určitě. Jo, to se možná používá, ale ono se to zase nemůže použít až tak moc viditelně, aby se to neprofláklo, že to mají, že s tím disponují, že jo, protože to by bylo docela hutný, neboť lidé by chtěli v tu chvíli to využít i v civilním sektoru. A to by zase byl velký problém pro ropné společnosti a pro ropné lobby. Jo? Takže ty to drží furt tady na principu toho, té ropy, no a pak by to nebylo potřeba najednou. Takže oni to nemají taky vůbec jednoduchý. Rozehráli takovou hru, která se jim začíná vymykat z rukou, což taky fakt jim to nezávidím. Ano? Průšvih je to, že ty rukojmí, ty na to nevíc doplácí, tak jsme my. My, kteří jsou lidi, kteří jsou nevědomí, kterým se to neřekne. My už tak nevědomí nejsme a o to víc jsme napadáni zase těma, kteří jsou úplně nevědomí, že jo? Protože ty z nás dělají pitomce, že nic takového neexistuje. Jo? Takže my jsme ze dvou stran nebo ze třech stran napadaní. Jo? To je na tom to zvláštní, proto je mnohem dneska lepší, pohodlnější být úplně blbej. Nezapomeň, že my jsme proti těm volbám, víš, jak je to, takže tady ještě jiní z alternativy třeba mají jiné poznání, já jim to neberu, jo, já se s nima nechci hádat, nebo říkat, že jenom já mám pravdu, nebo že oni mají jenom pravdu, ale třeba vím, že s panem Vítkem se v tomhletom jako nikdy nezhodneme, jo, ale já to neberu, že bych já ho musel přesvědčovat, nebo on musel přesvědčovat. Ano, přesně tak. To je v pořádku. Ano, já mám svoji cestu, on má svoji cestu a já věřím, na konci zůstaneme, spotkáme se stejně na stejném cíli, to je úplně jedno, samozřejmě, jestli půjdeme doprava doleva.
Jo, to je to, co lidi řeší. Oni řeší to, ty jdeš doprava, tak jdeš špatně a už určitě škatulkujem a tak dále. Ne, já to neodsuzuju ty lidi, protože prostě i já se můžu mýlit, já to přiznám, proč bych to nepřiznal. Já můžu být špatné poznání, jako můžu být chyba na mé straně, jo. Takže já neříkám, že to, co říkám, musí být pravda, že lidé mají poslouchat agenta Davida, že to je něco jak pan VK, nebo tak nějak prostě ne, jo. Já taky úplně se vším nesouhlasím, co pan VK říká, úplně, protože já mám zase jiné zdroje informace a o to jde, každý máme úplně jiné poznání a jiný zdroj informací. Ano. A nemůžeme se teda srovnávat, protože to nejde, to je nemožné, jo. Takže ti, co nemají třeba to poznání publiku, tak já třeba lituju, ale neosuzuju, protože, no, protože oni furt nemají ty informace. Víš, a pak je pak jenom, anebo je mají a nechtějí je přijmout. Nemůžou to přijmout, ano. Bylo by to proti jejich vzdělání kolikrát, ano, které mají takové, jaké mají. No, je to tak, Davide, jak říkáš, ano. Jenom je taková věc, že... jak říkám, já to poznám, že jsem už někdy tím, co mi někdo říká, že je v nějakém stavu momentálně, v nějakém stupni poznání, já jsem se tím prošel. Ano, já ho chápu, jak ty říkáš, že ho lituješ, já ho ani tak nelituju, jako ho chápu. Protože já jsem v tom byl taky, v tomto stavu, ano, takže já ho chápu, ale on mě nechápe. Rozumíš, on je na mě naštvaný, pro něj jsem to zlo šílený, protože nejsem na to jeho stupně poznání, na kterým je on, ale já už jsem si s tím prošel. Takže chápeš? O co tady já to jde? Chápu, já no? To taky, já taky chápu, jo? Já jsem na tom, ale prostě musím si představit to Ježíš, jak šel, prostě jak všem řekl, že jim odpouští těm Římanům a tak. Ano, prostě ano, to je ono, zradili, přesně, to je ono. Jo, že to, že prostě oni to nenechápali, oni prostě ho nenáviděli, to samé Buda, prostě ti určité... Byl pro ně slaboch, proto se dovolili prostě, upálit, no. Jo, no, jasně. On chápal, jo, ten systém, že špatný, jo. Ale a prostě jako a opustil jim prostě, jak umíral a tak dále, prostě, nebo věděl, že jde, tak prostě řekl, že jim odpouští, jo, že to, co mu udělají. On věděl, do čeho jde ten mistr Janus, jo. A přesto to udělal, jo. To je něco neskutečného, jo. To si dá toho člověka. Jít a vědět, že jde na smrt. To je něco neskutečného. Ale věděl, že prostě nemá možnost je přesvědčit, jo. A že třeba, jo, to vzali tím, že když on umře, tak třeba, jo, si říká, že třeba jim to dojde, ale nedošlo jim to, ale nám to pomohlo třeba v české zemi, jo, protože jim říkají, no, zlí husité, kradli, drancovali, na Prahu vytáhli, hele, Pražáci byli, měli bobky, jo, akorát, že Žižka to vlastně před Prahu zastavil a nechal se ukecat. Já to lituju, protože myslím, že Žižka to tam měl teď dát tu Prahu taky trošičku počistit, protože tam hodně zůstalo takových těch, kteří pak se obrátili. Hele, hned jak začali husté prohrávat, tak se ti obchodníci tak jakoby obrátili, jo, ze dne na den. To je jak, to je jak politici. To je jasný, to jsou politici, že to všechno tohle. Jo, tak to zase obrátili a už byl, jako byli proti němu a tak dále, ale mně se líbilo, jak teda vlastně husté dokázali porazit teda neporazitelnou těžkou jízdu, jo. Jo, jen nás vlastně papež dal kladbu a tak poslali nás křížovou výpravu a my jsme je vyhnali zpět, prostí lidé, jo. Ano. Jasně, bylo to s použitím násilí, ale my jsme se bránili. Ano, jo? To nebyl boj umyslný, vyvolaný. Toto byla obrana proti agresi, že jo. Takže to je něco jiného, jo. Prostě tam už to nešlo jinak, ano. V té době už to vůbec nešlo jinak, než tímto způsobem. Dnes tak, ale... máme jiné prostředky, ano. Dneska už nemusíme bojovat tímto způsobem. Dneska už máme naprosto jiné prostředky. A internet je jeden z nich. To je mohutný nástroj, jak se vyrovnat s tou jejich agresí. Ano, použij ten jejich nástroj. Tak internet je jako oheň. Dobrý pomocník, ale špatný rádce. Jo? Lidi prostě musí si uvědomit, že já chápu, že lidi teď mě třeba, jo, já už jsem taky už jako trošku starší generace, jo, a mé děti prostě vidí, mý dcera prostě, jo, že ten Facebook a tak dále, prostě, že oni v tom žijou strašně moc prostě, jo, že si myslí, že ten Facebook, jo, a takové ty sociální sítě, že prostě, jo, nechápu, že my jsme třeba, já si, že nebyli za komu tyhle ty věci prostě před 20 rokama prostě, nebo 30,
děti. Jo? Že jako děcko jsme běhali venku a tak dále, jo? Byli jsme na hřišti a tak dále, že to bylo naše jako pískoviště, bylo naše internet. Náš internet. No a prostě je to tím způsobem špatné, protože samozřejmě ti nahoře, oni, když chtějí ovládnout obrovskou masu lidí, a víš, to jste Číně právě, přesně jak jsi říkal, ta Čína je ukázkou toho, že to lze, že ty lidi lze ovládat skrz internet, skrz nějaký systém, kde je sledují, no, opravdu, kamery a prostě cokoliv uděláš, prostě, jo, ví přesně, kde seš, co si kupuješ a tak dále. Podle toho vyhodnotí. Máš mobil, oni ví, mají napichnutý mobil, že do mobilu nemůžou nic říct ani napsat, jo? Ano. Proti systému. Nebo můžou, ale hned získají špatné body a už prostě jsou, jo, omezení. Přesně tak, jo, a tohle to bych nechtěl prostě, aby nejdošlo, protože prostě takhle, to je experiment, Pavlík, to je prostě experiment, kdy elity si zkouší, jestli to bude fungovat. A když to bude fungovat, jo, a opravdu ti lidi se podívat se nezepřou, a prostě se ukáže, že prostě jsou schopni už nás takhle ovládnout, chytnout, jak se říká, takhle, že ti otroci už se nezepřou, tak jsme, jak se říká, špatně, protože pak to začnou tyhle ty procesy všude, no, ve světě. Právě, že ono se to říká, že už dneska v té Evropě už se nějaká Amerika ani moc nebere, že dneska už se dává zelená té Číně, jo? I když se to zatím neříká moc nahlas, ale fakticky se to děje. A tady je opravdu trochu nebezpečí v tom, že jestli to sem zavedou, tyhle ty jejich moresy, to nejsou komunistický moresy, to jsou moresy nového světového řádu, to jsou moresy toho těch žil, jak se říká, jo? To jsou jejich moresy, oni to tam ovládli totálně právě, to je na tomto zajímavý, že tam se jim to povedlo velmi, velmi rychle, během 20 let, tak to ovládnout. A pomocí technologií. Přesně tak. A představ si, že tam Židé s malým žil a Židé s velkým žil, použil pana Veka, tam spolupracují. To je jejich společný projekt. Pozor, to není projekt. To je zajímavý. A to je na tom ještě to zajímavější. Ano, a to je na tom to ještě zajímavější. Tam se domluvili prostě a jdou spolu prostě a brání si to. Jo? Takže proto Trump nemůže porazit Čínu v obchodní válce. Neporazí. Nikdy. Už ne, jako ne takhle, jak oni to bude prezentováno. Jo? Oni si budou mezi sebou nějak vyměňovat a tak dále, jo? Nějaké peníze, pokuty a tak prostě budou si vymýšlet různé slá a budou to prostě nějak, ale pomaličku už to utíchá, jestli si všimá, že i Huawei, Anglii Huawei normálně bude stavit 5G síť, Angličané s tím najednou nemají problém. A ještě před rokem tam řvali spolu Američanama, bacha na ně, jo, nedovolíme jim to, jo. Vidíš, změna vedení v Anglii je změna i vedení, co se týká tohle, a najednou už to 5Gčko bude dělat Huawei, už to není problém najednou bezpečnostně a tak dále, jo. A když jsem říkal, nebo jsme se tady bavili, že vlastně víceméně to je jenom čistě, tam to použil jako obchodní, jak bych řekl, obchodní válku, nebo takovou politickou špinavou hru v obchodní válce, že prostě se najde jedna firma, ta se vybere a po ní se půjde, samozřejmě, aby se znevýhodnila a tak dále, a tak dále. Ale že on to, ale tak to je v tom biznise, tom globálním, to tak funguje prostě, tam se nehraje na city nebo na spravedlnost. A klidně se falešně obviní prostě ta firma, protože prostě já chci vydělat. Tady je vidět ten boj. To nahážím špínu na druhého. Tady je vidět, k čemu směřuje ten boj prostě. To je boj, jo? Prostě boj. Rozumíš tomu? To není spolupráce. No, takže představ si, kdyby existovala spolupráce, opravdu, fakt, úplně bezvýhradná spolupráce, kde už jsme mohli být. Když v případě, že se takhle bojuje, tak jsme už stejně takhle daleko na pokraji zničení, ale takhle bychom vůbec nemuseli být na pokraji zničení, naopak bychom se možná, já nevím, měli jak pracovat v žitě a prakticky bychom skoro nemuseli nic dělat, všechno by bylo skoro vyřešené. Ano, protože planeta nemá problém uživit při dobrém hospodaření, já nevím, 30, 40 miliard lidí. Není problém. Ale nesmělo by se 95% potravin, které živí lidstvo, vyhazovat, jo? Protože tady se to vyloženě vyhazuje všechno. No. To víš, že souhlasím, ale jde o to, že lidstvo musí projít určitou zkouškou, jo? Blíží se změny, já to řeknu takhle.
říkal jsem to dřív, v roku 2018 až rok 2022 začnou se prostě měnit, což se děje, jo? Mění se prostě určité věci, i politiku a tak dále, jo? Globální a tak dále, ale od roku 2025 do roku 2030 přijdou globální na úrovni jasně viditelné změny, jo? Prostě se začnou měnit prostě lidé, energie, všechno to bude mít na všechno nějaký vliv. Otázka je, co my s tím uděláme, jo, to Pavlíku, já nebudu předvídat, nejde to. Těch různých variant, možností, jo, je neskutečně mnoho. A já budu tvrdit to, co říkala v Terminátorovi, my máme budoucnost ve svých rukou. No, samozřejmě. Není žádná předepsaná budoucnost. Jo, lidé nevěří tomu, že něco je předepsané, protože to vám budou říkat většinou ti, kteří chtějí, abyste uvěřili, že tahle ta budoucnost je ta správná, jediná, tak dále. Jo, tu karou, myslím, tu karou prostě vám chtí vnutit, tak to vnutit, je to správná. Přesně tak, přesně tak. Takže lidé, nenechejte si vnucovat prostě názory, že nikdo ví, jak to bude za 5 roku, za 10 roku. Já jsem třeba taky něco třeba tuším, já jsem nějaké vize a tak dále, ale nevěřím tomu, snažím se pozitivně říkat, že to tak nemusí skončit. Jo, že třeba jsou některé vize byly pozitivní, některé méně pozitivní, některé negativní. A prostě tušení je takové, že prostě změny přijdou, ty musí přijít, protože energie se mění a vhod, každá akce vyvolá reakci, ať se nebo ne, prostě takže takhle vhod, jak ty říkáš, když budeme prostě se setkávat, budeme se informovat, budeme rozšířovat své poznání, tak ti lidé budou svým způsobem na to připraveni. Bude se měnit i to prostředí, ono to nejde obráceně, ono to prostředí vlastně neformuje prioritně neformuje prostředí jakoby lidské myšlení, ano. To funguje až následně. Já nevím, jak bych to vysvětlil, ale pro... Já vím, kam míříš, ale já to taky nechci tady vysvětlit, protože bychom se dostali do takové diskuze, která absolutně tady posluchače nebude zajímat, protože no možná, to že, možná, že to je dost důležité, že samozřejmě. To je všechno velmi důležité, protože lidi se zabývají věcma, a rozčilují se nad věcmi, které změnit skutečně nemohou. Místo toho, aby se zabývali změnou myšlení, který změnit mohou. A když si uvědomí, že ta změna myšlení každého jednotlivce dokáže změnit to prostředí, které následně potom dokáže změnit myšlení i těch, kteří ještě se nezměnili, no tak to je ta cesta. To je přesně ta cesta. A já se skoro nebojím říct si ta jediná cesta, jo? Protože já nemám rád ta jediná, když někdo řekne, to je jediná možnost a podobně. Ale opravdu asi už nevidím nic jiného, jak jinak. Vypadá to tak trochu kostrbatě, tak trochu zvláštně, ale myslím si, že to je v podstatě velmi, velmi jednoduchý. Někdo s tím prostě musí přijít, to je ta myšlenka. Ti, kteří žijou, kteří vlastně spí, tak ty s tím nikdy nepřijdou. Přijdou s tím tě probuzení. Ale musí mít určitou sílu těch myšlenek. Musí být určitý kritický množství, jak se říká, aby to bylo schopné změnit to morfogenetické pole lidstva. Protože z toho čerpá každý. Jak ten spící, tak ten probuzený člověk. Ano, ale jde o to, aby se změnilo ještě víc, aby to bylo schopné, aby to mělo takovou sílu, aby z toho mohli čerpat i ti neprobuzení, protože oni ať chtí nebo nechtí, jsou na to napojení, ale oni se z toho vybírají bohužel jenom to špatné. Ano, ale když tam bude víc toho dobrého, tak už jim to taky nenechá tak nějak klídku a začnou z toho, ať chtí nebo nechtí, si prostě čerpat i to dobrý a tím se změní to prostředí a tím vznikne jakýsi ten lavinový efekt a tím se to změní velmi rychle, protože mnozí lidé se argumentují tím, že jestli to má jít touto cestou, tak to nebude ani za 1000 let. No, kdyby to bylo lineární, tak skutečně ne, ale ono je to je kvantový skok, to prostě jde po hyperbole, to jde prostě tímto způsobem, jako všechno, mimochodem, jako všechno v tomto světě jde tímto způsobem, prostě nic a najednou to je, jo, všechno prakticky, skoro všechno.
přesně jde o to, že lidé furt prostě jsou, se omezují časem a prostorem, víš, jako a myslí si, že to ne, protože já to prostě nezměním za svůj život, tak to nebudu měnit, protože to nemá smysl. Nemá smysl, přesně. Výmluva. Ano. Ale to je to, že ten člověk si nevědomí, že víš, paradoxní časem a prostorem. Ano, prostě paradoxní pro sebe jako v tomto životě, a já to pro sebe v dalším životě a dalším životě to můžu udělat prostě, jo, že ty změny přijdou a ty přijdou jako to, to je dané prostě, jo, to tomu se nevyhneme nikdo. Víš, paradoxní elity. A oni se toho bojí ty elity teďkom, protože no teďkom, že, protože hele, že lidé na to přichází třeba až v 60, v 70 letech a pak už jim to nevadí. Jo, pak už jim nevadí. Ve 20 letech si řekne, a to je kravina, to nemůžu stihnout za tento život, aby se něco změnilo. Kašlu na to, budu si žít prostě tak, jak to jde, abych se měl dobře, hotovo. Ale v 60, kdy má mnohem méně času, tak na to přijde a pak to dělá, protože si uvědomí, že to nejde lineárně, ale fakt furt nic a najednou to je. Překročili se určitý kritický množství, nebo já nevím, cokoliv kritického. Najednou to je a ta změna je v tu ránu. To je velmi důležitý si uvědomit, takže kašlete na to, že to nestihnete v tomto životě. A i kdyby, jak říká teďko David, no tak to udělejte pro své děti. Proč ne? Je to tak, no. Pavlíku, to víš, protože lidé si neuvědomují, že oni jsou energie, oni jsou součástí té energie. Jsme tvoření, jsme v energii, a jsme součástí energie. A je to tak prostě. A máme neskutečnou energii a sílu, jo? Kde si furt podceňují, furt si myslí, že prostě nic nezmůžou. Že prostě ta energie prostě... Jeden člověk to nemůže změnit. To je pravda. Proto jsme tady na této zemi a tak dále. Prostě tady nejsme proto, aby jeden člověk přišel, luskl prstem a byl tady ráj. To by bylo tak jednoduché. většinou by to dopadlo tak, že by přišel ten zlej, že jo, a bylo by to obrovský problém, jo. Kdyby to bylo tak jednoduché, jeden člověk mohl změnit, tak by to v první řadě se změnilo v to špatný, protože to má jakoby vždy relativně tu větší sílu, to zlo. Takže buďme rádi, že to tak není, že to jeden člověk, ani malá skupinka lidí nemůže změnit, protože jinak by to bylo ohromný průšvih. Jo? No takhle to třeba to brát. No. A když přišel někdo, kdo to chtěl změnit, třeba z Ježíš, tak... Tak jsme se ho zbavili, jsme ho popravili, protože prostě jsme nebyli schopni přijmout to, co on najednou prostě... Tak jak bys teď třeba přišel ty, ale třeba to říká před 50 rokama třeba tyhle ty věci, jo, nebo vůbec jako takhle, jo, že tady, nebo to špatně to říkám, špatně to možná, já to myslím dobře, já nekoužu to vyslovit. Prostě, že ty určité to poznání, jo, když to řekneš určitým lidem, tak oni to prostě nepřijmou, dokonce se postaví proti tebe, asi nepřítel, protože jim chceš vzít ten jejich matrix, tu jejich prostě ano, ten... Ano. A to nevadí, že jsou otroci, pozor, jim to ani vadit nebude, oni prostě jsou radí, chtějí žít jako otroci, bohužel. Ano, mají tak nastavený. Ale to jsou právě ti, kteří by se v okamžiku, když by se to zlomilo, tak by se přidali zase na tu stranu toho dobra. Oni se vždycky přidávají k té většině automaticky. Jo? Oni by byli otroci dobra. Teď jsou otroci zla, pak by byli otroci dobra. To už by nebylo tak hrozný. Jo? Ještě jsi říkal... To by byla karma, co, Pavlíku? Hele, jak jsi říkal o tom, že někde to říci, tohleto před... Já tu ránu jsem si vzpomněl na Ivetu, která jsem velmi často volá, ta říkala, jak mělo být na té letné to setkání teďko, nebo co tam měli, tu demonstraci, ty sluníčkáři, který tam řvali, bylo jich tam teda asi těch 200 tisíc nebo kolik, já nevím, to je jedno. Tak Iveta by bývala chtěla zařídit, aby tam mohla vystoupit se svými názory. No, dovedeš si to představit, to by byla totální sebevražda její. Kdyby tam byli schopný normálně totálně vypískat, zmlátit, vynést jí nohama napřed prostě, upálit jí tam jeden na hranici jako čarodějnici. Ty by toho byli schopný. A to je to přesně, co jsi říkal. Nemůžeš před takovouto sfanatizovanou, neprobuzenou masou, která fakt funguje jako otroci, chtít po nich, aby začali uvažovat všichni najednou úplně jinak.
Prostě to nemůžeš chtít. Ale můžeš to chtít po lidech, kteří tak trochu ty oči otevřeli a neví, kam se vrtnout. A od toho, to je právě to poslání Svobodného vysílače. To je poslání Svobodného vysílače. Jak si zachytávat ty lidi, kteří neví, kteří se probudili, otevřou ty oči a jako neví, jako zjistili, ty bláho, to jsou věci. Já žiju celou dobu tady, spím a vůbec tady se mi něco říká, teď je to všechno jinak, kdy to vidím úplně jinak všechno. Co se děje, kde to? Takovéto lidi zachytnout a takovéto lidi prostě přijmout k tomu, aby začali o věcech uvažovat. A jenom tací lidé jsou schopni začít měnit to morfogenetické pole lidstva, z kterého každý, ať chce či nechce, čerpá. Ano, a až to bude nějaká taková hranice, která bude prostě schopná to otočit, no tak se to najednou prostě změní. Se to samo změní. K tomu nebude potřeba dělat žádný boj, žádný prostě násilnosti, nic. Samo se to změní a my to ani pomalu nebudeme vědět. Někdo tomu říká přechod do páté dimenze, já říkám tomu, že to bude jakýsi skok, kdy se změní většinové myšlení lidstva v tom morfogenetickém poli a kdy lidstvo začne místo bojování, tak začne prostě spolupracovat. A to je podle mě přechod do 5G. Do páté dimenze. Já jsem to chtěl říct, právě, že proto se dělá to 5G, jako, že proto to chystají. Tady mám připravený obrázek na 5G, koukám na to, tak jsem to samozřejmě, něco vidím a něco jiného říkám, že? Tak asi tak, no. Takže to je ono, je to prostě fakt jednoduchý, ale musíme počkat. Myslím si, že opravdu by nebylo dobrý, kdyby se to stalo teď, sesypalo se to. Já si to nepřeju, aby teď se to sesypalo. Po určitých zkušenostech hodně dlouho jsem si to přál, ale to proto, že jsem si neuvědomoval, jaké by to samozřejmě mělo následky. Protože, a když to tam takhle šoupnu, už tady George Orwell, koukni se na to, když to tam pustím, říkal, každá revoluce končí tím, že se nová prasata dostanou ke korytu. A to je přesně ten problém těch revolucí, které byly až doteď. Takové ty revoluce, které posunuly lidstvo ještě hlouběji, než kde bylo předtím. Jo? A takovéto revoluce se oslavují a říkají se, jak byly super, jak se to změnilo. Ne. Ještě horší. Ale to je přesně tak, jak ty říkáš, velká francouzská revoluce, jak to dopadlo? No ti, co ji vlastně spustili, skončili taky na gilotině prostě, jo? Že to se obrátilo svým způsobem i ta velká říjnová revoluce. To prostě se vždycky ta revoluce, když se to používá násilím, tak se to vždycky obrácí vlastně proti těm, kdo ji spustili a tak dále, jo? Že prostě vždycky revoluce požírá své děti a je to jakoby všude a platí to takhle prostě, jo? Že je to tak. No, na síry to nevyřešíme. Jako ano, to ano, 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 přesně. Proto to musí přijít samo, ta revoluce musí přijít z ničeho nic, aniž bychom o tom věděli a najednou se ocitneme někde úplně jinde a to je ta správná revoluce. To je konečně ten správný poznatek, to je to správný dojítí k tomu poznání. Revoluce, o té nesmíme ani vědět. Ano, to je přesně ono. Přesně tak, mě napadá jeden příklad, vlastně Gandhi, Gandhi, to správně? Gandhi, jo, vlastně protestoval nenásilným způsobem proti okupaci Indie a Anglii, že vlastně, jo, a vlastně svým způsobem ukázal, že to lze, ano. Že nenásilně vyhnali vlastně, jo, dokázal stmelit lidi, aby nenásilným způsobem protestovali a vlastně ta Anglie prostě zjistila, že v ten moment oni nemůžou prostě, jo, použít tomu. To by museli vyhladit všechny, jo, ano, přesně tak, to nejde. Přesně tak si to představují ty dravci. Všechny, když to nejde, podle mě zničit. Ano, zničit, jenomže to by dospělo tak, že by zničili úplně všechny a zůstali by sami a ve výsledku by se samozřejmě zničili mezi sebou. To je logický postup, jinak to na ně nemůže dopadnout. A nebo je to druhá možnost, jo, samozřejmě začít spolupracovat, no a pak se nikdo nebude ničit, naopak se všechno bude rozvíjet.
tak, jak má. No a to zlo, ač teda bude fungovat, samozřejmě to je jasný, ale bude se na něj koukat jako na něco, co to musí být proto, aby se poznalo dobro. Pro nic jiného by toto zlo nebylo. Ano? A tím bych jako ukončil dnešní pořad, protože máme 58 a já moc děkuji, Davide, že jsi se opět přidal do, myslím si, velmi plodné a zajímavé diskuze, která vyústila docela zajímavý závěr. Ano, a to je moc dobře. Poučení, které by tady mělo vždy být na závěr, mělo by být pozitivní a mělo by přinášet určitě lidem takovou tu naději, že s tím lze vždycky, ne, že už není čas, nebo že za 5 minut 12, ne, čas je pořád a ta změna přijde tehdy, až budeme my schopni tu změnu ustát, víte, aby konečně už to bylo jednou tak, jak jsme si to vždy představovali, vysnili, a ne, aby došlo k změně, která bude ještě horší. To radši není nic. Souhlasíš se mnou, Davide, nebo máš tomu ještě něco na závěr? No, já jsem chtěl právě říct, že já jsem čekal, že předušil, říkám, a tímhle tím závěrem ukončím tady svoji působení, a ty jsi to řekl za mě, což je dobře, jo, a jsem rád, že lidé volali, že poslouchají, že reagují, což je velice skvělá zpráva, ano. Teď i do budoucna. A zdravím všechny posluchače, samozřejmě tebe taky, a až se dáš do pořádku, hlavně, jo, nepřeháněj to s tím ledovým pivem, je to nebezpečné. Ne. Já rozumím. Dlouho jsem slyšel Pepíka z Pardubic, nevím, možná si nějak míjíme, třeba je to možný, protože každý máme určitě dovolenou a tak dále, pan Luv a tak dále, určitě budu rád, když se další přidají, anebo i noví prostě, to je super, ať si přidávají, reagujou, ať spolu tady komunikujeme, ať zazní i jiné názory. A já tímhletím končím, protože čas utíká jako bláznivý a jo, nechytnu a Pavlíku ani ty. Tak si mějte, posluchači, krásný zbytek dne. Naschledanou. Ahoj, Pavle. Moc děkuji, Davide, za opět přínosný příspěvek do vysílání. Děkuji moc a měj se hezky. A s vámi, posluchači, bych se chtěl pro tento týden taktéž rozloučit, protože já až do pondělka zase budu na jiné akci. Vypínám svobodný vysílač a zapínám ho zase až v pondělí. A to neznamená, že vy musíte udělat totéž. Naopak, poslouchejte, protože hned následující relace, jak tak koukám, tak bude taky taková experimentální. Jede Radek ze studia Morava a jede i s Petrem. No, tak to nevím ani, jak to tady vymysleli hoši, ale to jsou dva velice platní členi svobodného vysíleče, takže se máte fakt na co těšit. Mějte se moc krásně, já se loučím a jak jsem již řekl, v pondělí opět s vámi nashledanou z plzeňského studia. Mezitím proběhne mnoho a mnoho zajímavých pořadů, třeba hned zítra, taktéž pořad s panem VK, který si určitě nenechte ujít. Nashledanou, mějte se pěkně.